Vážná krize likvidity v jihovýchodní Asii v roce 1997, způsobená zhoršením finanční situace Japonska a rozsahem spekulací s nemovitostmi a měnami, včetně agresivního obchodování amerických obchodníků s měnami na thajském devizovém trhu ovlivňujícím jeho vládní rezervy, se rychle rozšířila do Tchaj-wan a Jižní Korea. V nervózní fázi Spojené státy reagovaly pomalu, ale počátkem roku 1998 provedl americký ministr financí Robert Rubin operace, které vedly k opožděné stabilizaci. V Asii však převládal názor, že za krizi může Amerika. Skutečnost, že mnozí obvinovali politiku Mezinárodního měnového fondu, v níž Spojené státy hrály dominantní roli, spolu s opatrnými a konstruktivními kroky Číny, včetně jejího rozhodnutí neznehodnocovat svou měnu, vedly k rostoucímu zájmu o východní Asii vr, nalezení formy regionální spolupráce vedené Čínou a nebo Japonskem a spolupráce s regionem méně finančně závislým na Spojených státech a Evropské unii. Druhým vývojem, který zklamal ty, kdo doufali, že efektivní americké vedení utváří svět řízený společnými pravidly, byl vznik neshod mezi Amerikou a Evropou ohledně nadnárodních pravidel. Spojené státy protestovaly proti tak politicky citlivým dohodám, jako je Ottawská smlouva, která zakazovala pěchotní miny, zamítnuté na právním základě předloženém armádou, že americké jednotky v Jižní Koreji rozmístily široká minová pole podél linie příměří pro čistě obranné účely a římský statut nového mezinárodního trestního soudu ICC, podle kterého by americký vojenský personál mohl být vystaven mezinárodnímu stíhání za válečné zločiny. Clinton sice podepsal druhou zmíněnou smlouvu na samém konci svého prezidentství, ale nepředložil ji k ratifikaci. Takový pokus by jistě selhal v kongresu, který by byl vůči Clintonovým názorům stále podezřívavější. Ještě škodlivější pro pověst Clintonové jako vizionářského vůdce byl neúspěšný pokus Spojených států podpořit mezinárodní úsilí podniknout kroky proti rostoucí hrozbě globálního oteplování. Kjótský protokol, produkt dlouhých jednání, která začala v polovině 90. let, byl předmětem široké stranické debaty ve Spojených státech a vzbudil otevřený odpor skupin zastupujících hlavní ekonomické zájmy. V polovině roku 1997, když se Clintonovo první funkční období chýlilo ke konci, americký senát vystřelil jeho směrem a schválil překvapivou většinou 95-žádné rezoluci odmítající protokol s odůvodněním, že není účelný ani spravedlivý. A přestože jej jménem Ameriky podepsal na konci roku 1998 viceprezident Gore, hlavní americký obhájce protokolu, Clintonová, správně odhadující veřejné mínění, ponechala věc náhodě. Na konci Clintonovy éry byla slibná agenda jeho prezidentství ve vážných pochybách. Jako strategický úspěch bylo nadále hodnoceno pouze rozšíření a konsolidace Atlantického společenství. Ale jeho schopnost plánovat celkový globální cíl už byla na ústupu a jednostranné zaměření nástupce Clintona ji brzy vážně poškodilo. Ale ústřední tah Clintonovy politiky, globalizace jako ekonomický ekvivalent přírodní síly, byl vystaven intenzivní kritice. Antiglobalizační nálady podněcovaly rodící se antiamerikanismus a během třetího ministerského zasedání v Seattlu v roce 1999 zabránili masové demonstrace novému kolu mnohostranných obchodních jednání. Amerika také začala být stále skeptičtější ohledně dalekosáhlé globální spolupráce. Rostl počet Američanů, u nichž koncept nadnárodnosti vzbuzoval velké podezření. V polovině prvního funkčního období Clintonové, 1994, během voleb do kongresu, dosáhla republikánská strana velkého úspěchu a v drsných nacionalistických tónech se začalo mluvit o Gingrichově revoluci 2, Newt Gingrich se stal vůdcem republikánské strany, který se po vítězství v kongresových volbách v roce 1994 stal předsedou republikánské strany a zaútočil na prezidenta Clintona. CCA, Rep. A ke vznikající výzvě prezidentovu vedení se přidaly jeho osobní potíže. Jeho pověst byla poškozena dlouhodobým skandálem, který dominoval politickému životu ve Washingtonu a byl dominantním tématem soukromých rozhovorů po celý rok od začátku roku 1998 do začátku roku 1999, což vážně snížilo Clintonovu schopnost získat si podporu vlastních voličů. Ironií bylo, že měnící se vnímání americké politiky a současný pokles Clintonovy osobní reputace znesnadňovaly přijetí jeho proklamované zásady, že zahraniční záležitosti jsou pokračováním domácí politiky jinými prostředky. Jak byla domácí politika stále více potlačována, Clintonova idealistická agenda jí stále více propadala. Konfrontace s minulostí mnoho globálních problémů, kterým Clintonová čelila, mělo hluboké kořeny.
zakořeněné zájmy, národnostní rivalita, kulturní hedonismus bohatých, intenzivní zahořklost chudých a soběstačnost etnických a náboženských protivníků se staly překážkami pro přeměnu americké globální nadvlády v dobré skutky. Abychom se vyrovnali s tak ošklivou, ale přetrvávající realitou, bylo nutné použít tradiční nástroje moci, které se příliš neslučují s vysokým sentimentem. Toho lze dosáhnout pouze se silnou vnitřní podporou, kterou poskytuje jasný strategický program. Vypořádání se s dědictvím minulosti vyžadovalo, aby Clinton vstoupil do konfrontace s některými z těch, s nimiž se již střetl v otázkách evropského sjednocení a nešíření jaderných zbraní. Rusko bylo opět zaujaté a na Balkáně bojí evropský nacionalismus, zatímco patová situace na Blízkém východě odrážela hluboce zakořeněné etnické a náboženské antagonismy. S koncem studené války vyšly najevo dlouho doutnající místní konflikty, které se rázem staly ohnisky požárů a nepokojů. Téměř okamžitě po převzetí prezidentské funkce čelila Clintonová erupcím násilí v několika částech světa. Tyto události ho odvedly od zamýšleného programu a postavily ho před bolestnou vyhlídku na krveprolití. Somálsko a Rwanda v Africe byly v chaosu. Rozpad Jugoslávie vedl k eskalaci násilí téměř v samém středu nové Evropy. Rusko se brzy ocitlo utápěno ve válce v Čečensku. Čína otestovala meze amerického odhodlání bránit Tchaj-wan před vojenským zásahem. A k tomu všemu, během dvou Clintonových funkčních období, Blízký východ zůstal krvácející ranou s malým zlepšením a velkými neúspěchy v izraelsko-palestinském mírovém procesu, Irák se stal zdrojem periodických konfrontací a zrodil se stále více protiamerický terorismus, sílící, jak politická teplota v regionu stoupala. Téměř ve všech těchto případech bylo Clintonovou první reakcí, že nechtěla být zapojena. Tyto otázky nebyly na jeho agendě vysoko a nevyhovovaly ani jeho idealismu, ani jeho intelektuálním sklonům. Zaváněly špatnou minulostí a on věděl, že účinné řešení bude vyžadovat buď lobbování, nebo sílu. Některé z problémů, jako je konflikt v Čečensku, nelze vyřešit bez opuštění optimistických nadějí a konfrontace s ošklivou realitou. A konečně v neposlední řadě a možná nejvýznamnější výzvou je izraelsko-palestinský konflikt, který představuje riziko politických potíží uvnitř samotných USA. Tyto výzvy vyžadovaly mnohem více než pouhou víru v historickou dynamiku globalizace nebo víru, že světovou politiku lze považovat za rozšíření politiky domácí. Clintonovi kritici zcela správně trvali na tom, že globalonie 3, globalonie je termín, který vytvořil americký politický ekonom Michael Vesejh ve své knize z roku 2005 Michael Vesejh, Globalonej. Unraveling Hemitres of Globalization, Globalonej. Unraveling Hemitres of Globalization, k označení konceptu globalizace, který je daleko od reality, je jednorozměrný a určený pro masovou poptávku. CCA, RED, nenahrazuje geostrategii. A geostrategie znamená upřednostňovat geopolitické výzvy, aby bylo možné podniknout rychlé a rozhodné kroky. Americké vedení nebylo nikdy dovedeno na tak vysokou úroveň. Clintonovi je třeba přiznat, že navzdory nedostatku touhy se pokusil najít způsob, jak ukončit balkánskou krizi a nakonec uspěl. Bohužel totéž nelze říci o Somálsku a Rwandě. Krátce po nástupu do úřadu se Clinton ocitl v pozici, kdy mohl rozhodovat o eskalaci násilí v Somálsku, kde jeho předchůdce vedl malý kontingent amerických sil pod mezinárodními mírovými sankcemi. Ale koncem roku 1993 v široce medializované operaci zvané Blitzkriegsstrike vedl zoufalý pokus americké armády o záchranu obleženého týmu speciálních sil v centru Mogadiša k těžkým ztrátám amerického personálu a Clintonová urychleně omezila americkou účast v Somálsku. Kontrast mezi americkou angažovaností v Jugoslávii a zatajováním toho, co se stalo v Africe, nezůstal bez povšimnutí. Dojem americké lhostejnosti k Africe byl také spojen s její dlouhou pasivitou vůči metle genocidy, která se odehrála ve Rwandě v letech 1994-1995. Mezinárodní společenství bylo v podstatě jen pozorovatelem. Nově nezávislé africké státy nebyly ochotny podniknout žádné kroky a bývalé evropské koloniální mocnosti udělaly jen nezbytné minimum. Spojené státy se zřejmě domnívaly, že tento problém nemá širší geopolitické důsledky a že jej budou muset vyřešit sami Afričané, možná s pomocí bývalých evropských koloniálních mocností. Naproti tomu na balkánskou krizi v její počáteční fázi, kterou Clinton zdědil po Bushovi, reagoval s velkou rozhodností a účinností. Spojené státy zpočátku pomalu rozpoznaly potenciální nebezpečí krize v multietnické Jugoslávii.
a zatímco sjednocené Německo rychle uznalo a tajně uvítalo nezávislost Slovinska a Chorvatska, Francie a Rusko nikoli, přičemž jako důvod svého postoje uvedli tradiční blízkost Srbska. Takové konfliktní okolnosti rychle vedly k válce v Bosně se smíšenou populací katolických Chorvatů, bosenských muslimů a srbských ortodoxních Bosňáků. Busovův ministr zahraničí James Baker, vyjadřující ohromující lhostejnost, často citoval řečení: v tomto boji nemáme psa. Eskalace války rychle vedla ke zvěrstvům, jaká Evropa nezažila od konce druhé světové války, jako byly masové popravy prováděné srbskou armádou ve Srebrenici, které podnítily západní veřejné mínění. Clintonův poradce pro národní bezpečnost, znepokojený možnými komplikacemi, upřímně varoval svého šéfa, podle novináře Roberta Woodwarda, že slabá a neuspořádaná strategie v Bosně se stává rakovinovým nádorem na celé Clintonově zahraniční politice, roste a požírá veškerou důvěryhodnost. Počáteční váhání Ameriky a rozpory mezi západními mocnostmi byly brzy překonány, částečně proto, že snahy o posílení Atlantické aliance, expanze NATO a růst Evropské unie vytvořily atmosféru vedoucí ke společnému základu. Přes silné protesty Ruska a pokračující stahování některých evropských spojenců vedla krátká, ale intenzivní letecká válka NATO proti silám podporovaným Srbskem v zastavení nepřátelství. Koncem roku 1995 následovala mírová konference v Daytonu ve státě Ohio, která symbolicky odrážela ústřední roli Ameriky při řešení krize. Rezoluce konference však neskončila násilí, které se brzy znovu rozhořelo, tentokrát v Kosovu, části bývalé Jugoslávie osídlené převážně Albánci. Srbská politika etnických čistek, namířená proti albánské většině v Kosovu a určená k posílení národní konsolidace Srbska, opět způsobila masové zabíjení civilistů a nucené vyhánění lidí z míst a trvalého bydliště. Tentokrát Spojené státy jednaly rozhodněji a ministryně zahraničí Albrighttová převzala hlavní roli jednající jménem vlády Spojených států. Aktivně využila politického momentu vzniklého rozšířením NATO k vytvoření politické koalice, která Srbsku postavila jasnou volbu. Buď opustit Kosovo, nebo z něj být vyloučeno. Když se Amerika a Evropa sjednotily, trvalé bombardování způsobilo vážné poškození srbské infrastruktuře, včetně jeho hlavního města, zatímco se v Albánii a Řecku zformovaly expediční síly NATO v rámci přípravy na rozhodující pozemní operace. Rusko, které se proti této akci ostře ohradilo, se na poslední chvíli pokusilo zapojit do řešení konfliktu náhlým vysláním malé vojenské jednotky na letiště v kosovské metropoli Prištině, snad v naději, že zachová část kosovského území pro Srbsko nebo vytvoří samostatná celoruská okupační zóna v Kosovu. Ale kvůli politickému odhodlání NATO z tohoto pokusu nic nevzešlo. Politika rozšiřování a posilování Atlantického společenství tak potvrdila svou účinnost a závěrečná fáze jugoslávské krize byla vyřešena do poloviny roku 1999 za západních podmínek a pod americkým vedením. Srbsko bylo nuceno opustit Kosovo. Clintonovo rozhodnutí vyslat vojáky do Bosny navzdory rezoluci předložené v Kongresu republikány a poté znovu použít sílu k donucení Srbska stáhnout se z Kosova bylo klíčem ke stabilizaci v bývalé Jugoslávii. Rovněž posílila úspěšnou americko-evropskou spolupráci ve společných bezpečnostních operacích. V roce 2004, po odchodu Clintona z úřadu, byly americké síly NATO v Bosně přeměněny na evropské síly, což signalizovalo silnější transatlantické vazby. Ale Clintonovu politiku vůči Rusku samotnému uprostřed napětí, které již vytvořilo rozšiřování NATO, zkomplikovala jugoslávská krize. Stejně jako jeho předchůdce kladl Clinton velký význam na svůj osobní vztah s Jelcinem, kterého vřele schvaloval a veřejně chválil jako oddaného demokrata. Vzhledem k ruskému politickému zmatku, jeho dlouhodobému hospodářskému úpadku a finanční krizi mělo smysl podporovat vůdce, který otevřeně zavrhl ruskou imperiální minulost a deklaroval svůj závazek k demokracii. Ekonomická a finanční pomoc byla navíc kompenzací Rusku za potupnou ztrátu moci nad střední Evropou. Clinton a jeho hlavní poradci pro Rusko učinili z úplného a komplexního usmíření mezi Amerikou a Ruskem svůj hlavní strategický cíl. Brutální finanční krize v roce 1998 však vynesla na povrch vnitřní konflikt mezi nestydatě sebeobohacujícími se ekonomickými reformátory a jejich různými americkými partnery a rozhořčeným ruským obyvatelstvem, které je ostře zbídačeno pokračujícími finančními otřesy. Pokus Mezinárodního měnového fondu řízeného Spojenými státy pomoci Rusku vymanit se z kolapsu jeho finanční struktury do značné míry znamenal útěk západních investorů a spekulantů.
To vše způsobilo hluboký posun v psychologii a vědomí ruského lidu směrem k soběstačnému ekonomickému nacionalismu a vedlo k diskreditaci Jelcinova režimu. Pro Kreml, trpící ztrátou statusu, byla nejhořkou pilulkou, kterou spolknout nezávislost států, které byly součástí imperiálního Ruska dlouho před revolucí v roce 1917. Americká podpora ukrajinské nezávislosti byla pro Moskvu obzvláště citlivá, protože bez Ukrajiny Rusko nemohlo doufat v obnovení Slovanské říše. V tuto chvíli však Rusko s tímto problémem může udělat jen málo. Jiná situace byla v Čečensku. Tento malý neruský národ žijící na středním Kavkaze byl dobitý již dávno, ale vytrvale usiloval o svobodu. V roce 1944 Stalin deportoval téměř celé obyvatelstvo Čečenska do Kazachstánu, kde polovina z nich zemřela. Až do 60 let se nesměli vrátit do svých rodných míst. Krátce po rozpuštění Sovětského svazu v roce 1991 vyhlásili Čečenci svou národní nezávislost. První válka mezi Čečenskem a Ruskem vypukla v roce 1995 po opakovaných vzájemných provokacích a krvavých střetech, včetně marných ruských snah znovu získat kontrolu nad Čečenskem pomocí místních loajálních Čečenců vyzbrojených ruskými bezpečnostními silami. To trvalo asi rok, během kterého Čečenci zuřivě bránili svou nezávislost. Slabé příměří se zhroutilo poté, co se Čečenci pokusili podnítit hnutí za nezávislost mezi ostatními kavkazskými národy. A na konci roku 1999 předal Jelcin své prezidentství, čím dále, tím méně efektivní, premiérovi Vladimiru Putinovi, který obnovil válku, která v dalších letech pokračovala s ještě větší zuřivostí. Během války, kdy se obě strany uchýlily k teroristické taktice, zemřelo až 25% čečenské populace. Nikdy se nedozvíme, zda aktivnější zprostředkování ze strany USA mohlo vést k nějakému kompromisu, zejména během první rusko-čečenské války. Faktem je, že Clinton se obecně rozhodl zůstat stranou a dokonce tuto válku přirovnal k americké občanské válce a Jelcin k Abrahamu Lincolnovi. Ukázalo se, že v rámci stále nestabilního ruského politického systému dala válka v Čečensku do pohybu postupné posilování tradičních mocenských nástrojů v Rusku, bezpečnostních sil a armády. Vytvářelo to také společenskou atmosféru, která vedla ke zvrácení původního ruského směřování k demokracii. Putin si za svůj hlavní cíl stanovil vítězství ve válce. Tím, že spojil své prezidentství s energickou snahou dosáhnout vítězství, dokázal využít rostoucího ruského nacionalismu a rostoucí nespokojenosti s americkým globálním vlivem k podpoře vzniku autoritárnějšího a nacionalističtějšího ruského státu. Clintonovi sladké sny o komplexním americko-ruském usmíření nebyly předurčeny ke splnění. Clintonová si však zaslouží uznání za iniciativu, která se později stala překážkou obnovy ruského imperialismu. Ropovod Baku-Ceyhan sponzorovaný USA je takovou překážkou. Smyslem tohoto ropovodu je poskytnout Západu přímý přístup ke kaspické a středoasijské ropě. V říjnu 1995 mě Clinton a jeho poradce pro národní bezpečnost požádali, domnívám se proto, že jsem dříve obhajoval takovou americkou iniciativu, abych doručil osobní dopis od Clintona ázerbájdžánskému prezidentovi Hejdaru Alijevovi a zahájil s ním dialog ohledně dlouhodobých výhod pro Ázerbájdžán z takového ropovodu. Příznivé rozhodnutí Ázerbájdžánců by vyžadovalo odmítnout splnit požadavky Ruska, aby veškerá ázerbájdžánská ropa byla vyvážena výhradně přes ruské území. S Alijevem jsme vedli dlouhá vyjednávání pozdě v noci několik dní po sobě a během dne se ázerbájdžánský prezident setkal s vlivnou ruskou delegací, která trvala na přijetí závazku výhradně ve prospěch Ruska. Než jsem odjel z Baku, mohl jsem informovat Clintonovou, že Ázerbájdžán se zavázal podporovat americkou iniciativu a před mým odjezdem to oficiálně prohlásit. Ropovod Baku-Ceyhan je dnes důležitým pomocníkem v úsilí Evropy, ale i Ameriky, o diverzifikaci energetických zdrojů. Ve snaze najít s Čínou modus vivendi se Clintonová setkala s menšími obtížemi a k tomuto účelu využila postupného začleňování Číny do WTO. V polovině 90. let došlo v Tchajvanském průlivu ke dvěma přechodným krizím, když Číňané začali být skutečně znepokojeni možností, že Tchajvan podporovaný Spojenými státy vyhlásí nezávislost a záměrně testovali americkou odhodlání ve snaze vyprovokovat Clintonovou k opětovnému závazku. Cartera zavést politiku jedné Číny. Vysláním amerického námořnictva do průlivu Clinton ukázal, že Spojené státy nezůstanou pasivní, pokud vypuknou nepřátelské akce, ale zároveň USA znovu potvrdili své dřívější pochopení, že konečné znovu sjednocení Číny a Tchajvanu je záležitostí, o které se rozhodne samotnými Číňany, aniž by se uchýlili k síle.
následná výměna návštěv na vysoké úrovni, žádná z nich nebyla tak vřelá jako setkání Clintonové s Jelcinem, obnovila normální vztahy, i když kongres ovládaný republikány a některá média šířili obavy z rozvíjející se a nepřátelské Číny. Clintonově administrativě se podařilo zmírnit nejhorší z nevyhnutelných americko-čínských konfliktů a zároveň pokračovat ve svém úsilí přimět Čínu k mezinárodním závazkům, které ji zavazují. Zdá se však, že pokračující vojenská konfrontace v úžině dále přiměla Čínu k modernizaci svých sil, aby mohli zpochybnit americkou kontrolu ve vodách oddělujících Čínu od Tchaj-wanu. Snad největším zklamáním a nejdůležitějším vývojem Clintonovy politiky byl neúspěšný pokus vytěžit z rychle se měnících současných okolností, které vyvstaly nejméně dvakrát z patové situace v izraelsko-palestinských vztazích a jednou ve vztazích mezi Iránem a Amerikou. První příležitost k prosazení izraelsko-palestinského mírového urovnání se naskytla krátce po nástupu Clintona do úřadu. Druhý byl krátce před tím, než opustil Bílý dům. Mezilehlé roky byly promarněny, protože americká politika postupně přecházela od neutrálního uznání potřeby spravedlivého urovnání ke stále více jednostranné proizraelské pozici. Clintonův tým pro Blízký východ tento vývoj odrážel. Jak čas plynul, klíčové postavy zapojené do vyjednávání izraelsko-palestinského urovnání se stále více rekrutovaly z proizraelských výzkumných ústavů a izraelských lobbystů. Ačkoliv nesouhlasili, nejprominentnější z nich byli proti jakékoliv konkrétní americké mírové iniciativě, jakémukoliv americkému mírovému plánu, s odůvodněním, že bude nějakou dobu trvat, než bude na obou stranách ochota ke skutečnému urovnání. Tento argument však hrál do karet neústupnějším představitelům Izraele, kteří čas využili k rozšíření a konsolidaci izraelských osad na okupovaných územích ve víře, že Fajit ad-Cumpli nakonec donutí Palestince k více jednostranným ústupkům. První příležitost přišla s dohodami z Osla, podepsanými 13. září 1993 při formálním a pro Clintonovou osobně triumfálním ceremoniálu na trávníku Bílého domu, který vyvrcholil historickým podáním ruky mezi premiérem Rabinem a vůdcem OOP Yasirem Arafatem. Dohody počítaly s ustavením faktické palestinské samosprávy na okupovaných územích a staly se tak výchozím bodem směřování ke konečnému dvoustátnímu řešení, fakticky založenému na linii příměří z roku 1967. Na zářijové ceremonii se Arafat zřekl použití terorismu a jiných násilných činů, ale Rabin se nezavázal k zastavení výstavby osad na palestinském území. Po těchto dohodách do roka následovala izraelsko-jordánská mírová smlouva, která znamenala, že Izrael má nyní normální vztahy se dvěma ze tří svých muslimských sousedů. Léta 1993-1995 tak byla obdobím příležitostí. Izraelské osady v palestinských zemích byly stále řídce osídleny a Rabin a Arafat vykonávali účinnou kontrolu nad svými územími. Mezi oběma muži se vyvinulo skvělé, ale konstruktivní pracovní partnerství a vyhlídky na mír se zlepšovaly. Následující rok se oba podělili o Nobelovu cenu míru. Tento nadějný stav vztahů náhle skončil večer 4. listopadu 1995, kdy izraelský pravicový fanatik zavraždil válečného hrdinu premiéra Rabina. Netrvalo ani rok, než se moc v Izraeli dostala do rukou otevřeného odpůrce dohod Benjamina Netanyahua, který rozhodně a se značnou dávkou demagogie prosazoval rozšiřování izraelských osad. V Clintonově kruhu nevzbuzoval u mnohých důvěru. Mírový proces vstoupil do dramatické sestupné spirály, výstavba osad se zrychlila a palestinské násilí je stále častější. Není divu, že tlumené snahy USA o zprostředkování v říjnu 1998 vyšly na prázdno. Clintonova druhá příležitost přišla pozdě v jeho administrativě, ve druhé polovině posledního roku jeho druhého funkčního období. Izraelským premiérem byl opět válečný hrdina Ehud Barak, šéf strany práce, která zaujala smířlivější linii. Jeho zvolení v polovině roku 1999 oživilo možnost obnovení mírového procesu a Barak se ve své vítězné řeči jasně prezentoval jako následovník Rabinova rozhodného kurzu k vyřešení izraelsko-palestinského konfliktu. Ale když ani Izraelci, ani Palestinci nebyli schopni vyřešit problémy, které je rozdělují o území, kontrolu nad Jeruzalémem a právo na návrat palestinských uprchlíků, v polovině roku 2000 se obě strany znovu ocitly utápěny v prohlubujících se rozporech a obviňování. V tuto chvíli se Clinton rozhodl, že zkusí udělat něco navíc a zorganizuje summit v Camp Davidu, stejně jako prezident Carter před více než 20 lety, aby pomohl Izraelcům a Palestincům najít cestu z jejich dlouhého a bolestivého konfliktu.
na rozdíl od setkání pořádaného charterem však Camp David i postrádal americké organizační schéma založené na nezávislé pozici USA a americkém vyjednávacím plánu. Rozhovory byly podstatně méně formální a volnější, přičemž americká a izraelská strana střídavě předkládaly neformální, často verbální návrhy, jak diskuse postupovaly nerovnoměrně. V určitém okamžiku Clinton přečetl text, který byl později nazván Clintonovy parametry, obecné obrysy konkrétních dohod o územním uspořádání a rozdělení Jeruzaléma, zejména pokud se týká židovských a muslimských svatých míst. Mohli poskytnout základ pro skutečné urovnání, pokud by byl čas je rozvinout a odpovědnost stran za neúspěch schůzky nebyla tak silně zdůrazňována, pokud by schůzka skončila bez dohody. Skutečnost, že Clinton navrhl své parametry, byla bezpochyby velmi důležitým a pozoruhodným krokem. Důležité proto, že americká strana poprvé prezentovala svůj názor na nejvyšší úrovni na klíčové otázky pro spravedlivé urovnání. Pozoruhodné, protože až do té doby byly hlavní postavy Clintonova týmu zapojené do těchto problémů v zásadě proti zavedení tohoto druhu americké iniciativy. K jejich cti však lze říci, že pomohli Clintonové vytvořit odvážný vzorec, který by mohl apelovat na umírněné Izraelce a Palestince k budoucímu míru založenému spíše na kompromisu než na vítězství. Co se stalo potom, je kontroverzní. Arafat čelil četným obviněním, že odmítl přijmout izraelskou velkorysou nabídku. Palestinská strana uvedla, že tento návrh nebyl nikdy jasně vyjádřen a zobrazen na mapách ani Američany, ani Izraelci. Barakův ministr zahraničí později řekl, že kdyby byl Arafatem, odmítl by takový návrh jako příliš vágní. Clinton se obecně přiklánil k izraelské verzi, zejména proto, že Arafat odmítl vzít v úvahu bezprecedentní kompromisní vzorec, který navrhl pro rozdělení sfér v Jeruzalémě. Navíc s blížícími se prezidentskými volbami v USA a obavami viceprezidenta Gora, že jakýkoliv dojem, že je na Izrael vyvíjen nátlak, by mohl poškodit jeho šance v klíčových státech, se americká strana zapojila do mediální kampaně v naději, že veškerá odpovědnost padne výhradně na Arafata. Sám palestinský vůdce k tomu přispěl tím, že své námitky prezentoval extrémně negativně. Požadoval podrobné vysvětlení a jeho argument, že by měl otázku rozdělení v Jeruzalémě konzultovat s dalšími muslimskými vůdci, byl vnímán jako nespíše než ano. V důsledku toho, že Palestinci odmítli společný americko-izraelský mírový návrh, vyvolalo ve Spojených státech rozsáhlé zklamání. A s blížícími se volbami ve Spojených státech i v Izraeli bylo toto vnímání politicky výhodné. Kdyby takový pokus o dosažení průlomu směrem k míru byl učiněn dříve, brzy po Barackově zvolení, možná by byl čas, aby se prach usadil a polovičatý Camp Davidův vzorec nakonec zvítězil. Za těchto okolností po neúspěchu v dosažení dohody v Camp Davidu brzy následovala nová vlna násilí, urychlená Barackovým politickým rivalem Arielem Sharonem, který pod krytím policejního doprovodu provedl provokativní návštěvu Ha'aramal. Sharif 4, to je to, co muslimové nazývají chrámovou horou. Red. V Jeruzalémě, na místo posvátné pro muslimy. Násilí doprovázely palestinské oběti a vedlo k vypuknutí druhé intifády. Mírové snahy však pokračovaly. Bezprostředně v předvečer amerických prezidentských voleb byla v Sharm el-Sheikh obnovena jednání, která se však ukázala jako neúplná. Clinton a Arafat se znovu setkali a přímá izraelsko-palestinská jednání začala znovu v Tabě na konci ledna 2001. Navzdory určitému pokroku se zastavili s blížícími se izraelskými volbami. V té době byl Clinton již bývalým prezidentem a o několik dní později byl Barack nahrazen ve funkci premiéra Izraele Sharonem, nesměřitelným kritikem Barackových mírových snah. Vzhledem k tomu, že Arafat byl zapojen do těchto probíhajících jednání, je logické předpokládat, že mírový proces mohl být obnoven, pokud by Sharon nevyhrál volby. Sharon ale vyhrál volby, protože násilí intifády rozdmíchalo veřejné mínění v Izraeli. Na druhé straně by k intifádě nemuselo dojít, kdyby Sharon neuspořádal podívanou s jeho vystoupením na chrámové hoře, aby zdiskreditoval Barackovo mírové úsilí. A tato návštěva sama o sobě by se možná neuskutečnila, kdyby nebylo blížících se voleb v Izraeli a kdyby se izraelská pravice nesnažila zdiskreditovat Barackovu mírovou hru. Brzy poté, co pravice vyhrála volby, se touha zbavit se Arafata stala cílem, který ve jménu míru sledoval Barackův nástupce v Izraeli i Clintonův nástupce v Americe. Během těchto neúspěšných 8 let americké angažovanosti v izraelsko-palestinských vztazích je irácký problém nadále těžce tížil. Clintonova administrativa se periodicky uchýlila k náletům proti Saddámovým vojenským zařízením a více než zdvojnásobila počet amerických vojáků v Saúdské Arábii, přičemž šrot do mlýna proti amerických fundamentalistů, zejména Usámy bin Ládina.
samotné Americe, v očekávání budoucích událostí, neokonzervativní osobnosti zahájili kampaň za jednostrannou ozbrojenou akci s cílem odstranit Saddáma od moci. V červnu 1998 Clinton obdržel výzvu, která byla zveřejněna, k vojenské intervenci od 18 hlasitých zastánců, kteří požadovali, aby podnikl rozhodnou akci, aby zabránil Iráku získat zbraně hromadného ničení, než bude příliš pozdě. Asi dvě třetiny těch, kteří podepsali toto odvolání, se stali zaměstnanci budoucí americké administrativy 5, výzvu podepsali. Elliot Abrams, Richard L. Armitage, William J. Bennett, Jeffrey Bergner, John Bolton, Paula Dobriansky, Francis Fukuyama, Robert Kagan, Hal of Mike Halilsbad, William Crystal, Richard Perle, Peter Dvojitévé, Rodman, Donald Rumsfeld, William Schneider, Win Weber, Paul Wolfowitz, James Wolsey a Robert Zelang. Mezitím vztahy s Iránem zůstaly zmrazené ve stavu vzájemného nepřátelství. Clintonovy diplomatické iniciativy byly omezeny rozhodnutími kongresu, který byl vůči němu politicky nepřátelský a podléhal aktivnímu vlivu lobbystů, kteří měli zájem zabránit jakémukoli americko-iránskému dialogu. V roce 1995 v reakci na iránský návrh investovat americký kapitál do iránských ropných polí prezident Clinton v projevu na Světovém židovském kongresu oznámil dva výkonné příkazy zakazující obchod s Iránem. V roce 1997 přinesly volby v iránském parlamentu překvapivě velkou většinu umírněnějších zákonodárců a možná nakrátko otevřely okno k prozkoumání možnosti zlepšení americko-iránských vztahů. Ale z obavy vnitropolitických komplikací pod vlivem izraelsko-americké a iránsko-americké lobby se Clintonová opět rozhodla nepodniknout pozitivní kroky. A brzy se rovnováha politických vztahů v Iránu opět přehoupla směrem k fundamentalistům a extrémně protiamerickým živlům. To vše dohromady vedlo k významné změně v převažujícím hodnocení role Ameriky v regionu. Mnoho muslimů považovalo americkou politickou angažovanost na Blízkém východě po druhé světové válce za osvobozující sílu, která přispěla k odstranění anglo-francouzské koloniální nadvlády. Ale opět desetiletí později rostoucí počet Arabů, Egyptanů a Iránců stále více věřil, že se region opět stává cílem cizí nadvlády v novém kabátě. K výslednému odporu přispělo mnoho faktorů. Přetrvávající náboženství podobné iránské nepřátelství vůči Americe. Alarmující zprávy mezinárodních organizací o rostoucí míře úmrtnosti mezi iráckými dětmi v důsledku amerických sankcí v reakci na Saddámovo neplnění inspekcí po roce 1991 a pokračující izraelsko-palestinský konflikt, ve kterém se americká politika stále více zdá být konzervativnější, kvo a nedosáhnout spravedlivého světa. Tyto rostoucí nálady zase podnítily stále častější teroristické útoky zahrnující oběti proti americkému vojenskému a diplomatickému personálu v regionu. Pokus o spáchání alespoň jednoho velkého teroristického útoku byl navíc učiněn v 90. letech v samotných Spojených státech, připravoval se výbuch Světového obchodního centra v New Yorku, kterému bylo zabráněno. Al-Káida tak deklarovala svou přítomnost na americké půdě. V odvetu Clintonova administrativa bombardovala místa v Súdánu, která byla považována za základny Al-Káidy, a krátce poté i některá místa v Afghánistánu, která byla pevně držena Talibanem, bezpečným útočištěm Al-Káidy. Existuje však jen málo důkazů, které by naznačovaly, že rostoucí teroristická hrozba a rostoucí antiamerikanismus urychlili jakýkoliv seriózní pokus USA vyvinout komplexní preventivní strategii. To by vyžadovalo mobilizaci arabských vládnoucích elit ke společné identifikaci a likvidaci teroristů a také k jejich sociální a náboženské izolaci. Obecná geopolitická slepá ulička v regionu, z velké části spacifikována Amerikou, takové úsilí velmi stížila a existuje jen málo důkazů o tom, že by se ve Washingtonu vážně uvažovalo o tom, k čemu takové snahy povedou. Tento problém zůstal opomíjen, dokud jednoho rána, 7,5 měsíce poté, co Clintonová opustila Bílý dům, nebylo americké veřejné mínění šokováno. Clinton zanechal izraelsko-palestinské vztahy v horším stavu a Blízký východ křehčí, než byl, když se stal prezidentem. Bohužel jeho laxní zahraničně politické rozhodování ve spojení s vnitropolitickými kalkulacemi vytvořilo strategickou nejistotu, která měla nebezpečné důsledky pro dlouhodobé zájmy Ameriky. Pokud by Clinton dokázal dovést izraelsko-palestinský konflikt ke konstruktivnímu a spravedlivému závěru, dosáhl by skutečně historického úspěchu pro sebe a co je důležitější, pro Ameriku. Vzestup Ameriky na vrchol globální moci začal kolem roku 1990. V roce 1995 se zdálo, že její globální status dosáhl svého nejvyššího bodu.
Svět tuto novou realitu přijal a většina lidstva tuto událost dokonce uvítala. Americká moc byla nejen považována za nepopiratelně dominantní, ale také legitimní a americký hlas byl důvěryhodný. To je samozřejmě zásluha Clintonové. Jestliže počátek americké nadvlády nastal v roce 1990, pak byla globální prestiž Ameriky na svém historickém vrcholu dosaženo ve druhé polovině dekády. Clintonová si zaslouží uznání také za svůj úspěch ve vnitřních záležitostech, které, pokud přímo nesouvisí se zahraniční politikou, jsou pro ně nicméně velmi důležité. Díky ekonomickým a finančním opatřením pod jeho vedením byl hrozivý nárůst rozpočtových schodků, ke kterému došlo za jeho předchůdců, vystřídán výrazným přebytkem. A tento obrat dodal nové globální pozici Ameriky velkolepý lesk. Americký model nyní vypadal jako úspěšná kombinace efektivního politického vedení a svobodného podnikání, hodná univerzálního napodobování. Kontrast s kolapsem sovětské ekonomiky, slabým ekonomickým růstem některých západoevropských zemí a prasknutím japonské ekonomické bubliny posílil americký primát a pozici Clintonové jako druhého světového lídra. Clintona všichni obdivovali a měli ho rádi a jeho osobní kouzlo bylo srovnatelné s kouzlem Franklina Roosevelta a Johna Kennedyho. Svých 8 let v Bílém domě však nevyužil k tomu, aby ustanovil Ameriku v nové globální roli tím, že by stanovil jasný kurz, který by ostatní země chtěly následovat. Nikdy se nesnažil vyvinout, formulovat a implementovat širokou, komplexní strategii v souladu s odpovědnou rolí Ameriky v měnícím se světě, kterému čelil. Měl k tomu intelektuální a osobní vlastnosti. Jeho ležérní a nekonvenční styl rozhodování však neujasnil jeho strategii a jeho víra v historický determinismus globalizace jako by dělala takovou strategii zbytečnou. Výsledkem bylo, že globální totem, u kterého stála Clintonová, spočíval na vratké zemi. Samozřejmě, když Clinton přestal být prezidentem, byla Amerika stále bezpečně dominantní a respektovanou mocností, její spojenectví byla zdravá a její mezinárodní úsilí se soustředilo na nápravu nespravedlivých sociálních podmínek ve světě. Ale na konci poslední dekády 20. století se stoupající vlna nepřátelství vůči Americe neomezovala pouze na Blízký východ. Někteří z jejich spojenců se začali bránit nejvyšší autoritě USA. Po 8 letech neplodných vyjednávání a marných protestů svět zažíval šíření jaderných zbraní. Dobré úmysly stále více nedokázaly nahradit nedostatek jasné a definované strategie. Mezitím se Clintonovo charisma ve Spojených státech poněkud vytratilo, a to nejen kvůli jeho osobním potížím, ale také kvůli rostoucímu veřejnému sentimentu proti myšlence, že globální vedení vyžaduje výraznou sociální zdrženlivost. Sociální hedonismus generovaný domácím ekonomickým úspěchem nebyl spojen s pochopením, že globální vedení může vyžadovat obětování osobních privilegií nebo určité omezení národní suverenity. Nadnárodní spolupráce a globalizace vyvolávaly stále více otázek i v samotné Americe. Navzdory působivým vítězstvím v letech 1992 a 1996 ztratila Clintonova strana kontrolu nad kongresem ve prospěch republikánů v roce 1994 a nebyla schopna ji získat zpět během jeho prezidentství. Kongresová podpora nižších daní pro bohaté a užší definice národního zájmu odrážela míru společenské podřízenosti vlastním zájmům, která podkopávala snahy o využití amerického morálního a politického kapitálu pro globální společné dobro. Obecně platí, že druhý globální lídr nezanechal ve světě historicky významnou stopu. Benevolentní determinismus, osobní selhání a narůstající vnitropolitické překážky převážily jeho dobré úmysly. Odkaz, který Clinton zanechal v roce 2001 svému nástupci, který přišel s opačnou doktrínou, byl nepřesvědčivý a zranitelný. 5. Katastrofa vedení a politika strachu, tato křížová výprava, tato válka proti terorismu bude nějakou dobu trvat. 16. září 2001, kdo není s námi, je proti nám. Opakovaně po 11. září 2001 v životě každé země jsou klidné chvíle, kdy se od jejich vůdců mnoho neočekává. To jsou jiné časy. Toto je doba, kdy je zapotřebí pevné odhodlání, jasná vize a hluboká víra v hodnoty, které z nás dělají velký národ, potřebujeme je. Svátek práce. 4. září 2004 Nemesis trestá pýchu. Následující tři citáty prezidenta George II. Bushe charakterizují jeho pohled na sebe jako třetího globálního vůdce a jeho záměry uplatňovat své vůdcovské postavení. Vidí sám sebe jako člověka s pevným odhodláním, jasnou vizí a hlubokou vírou v nové globální konfrontaci dobra a zla, který je schopen dokonce sám vyvolat křížovou výpravu. Kontrast s jeho dvěma předchůdci nemohl být ostřejší.
Podle jeho názoru ani taktický realismus prvního globálního vůdce, ani sebevědomý optimismus druhého globálního vůdce nemohli zachránit Ameriku před zničením z rukou jejich smrtelných nepřátel. Události 11. září se pro Bushe staly zjevením. Po jednom dni samoty vyšel nový prezident proměněný. Od nynějška bude rozhodujícím vůdcem země, která vede válku proti přímé a smrtelné hrozbě, vrchním velitelem jediné světové supervelmoci. Amerika bude činit svá vlastní rozhodnutí, bez ohledu na názory svých spojenců. Americká veřejnost je ve stavu šoku ze spáchaného zločinu a obav o vlastní bezpečnost a proto se kolem prezidenta shromáždila. Strategie, která se objevila, byla směsí důrazně imperiálního jazyka návrhu národní bezpečnosti z roku 1991 připraveného úředníky ministerstva obrany během vlády Bushe. Mnozí z nich se stali poradci Bushe a válečných prohlášení neokonzervativců s jejich zvláštní zaujatostí vůči Střední východ. Strategicky tak válka proti teroru odrážela imperiální obavy o udržení kontroly nad zdroji Perského zálivu a přání představitelů neokonzervativního hnutí posílit bezpečnost Izraele odstraněním hrozby z Iráku. Prvotní výsledky takové kombinace jistě zpívaly k hrdosti. Vláda Talibanu v Afghánistánu, která poskytla útočiště Al-Káidě, byla rychle svržena americkou vojenskou intervencí a o necelých 18 měsíců později byl režim Saddáma Husajna v Iráku zničen americkými pozemními ofenzivami za pouhé 3 týdny. Nálada v Bílém domě byla vítězná. Inspirovaný prezident Bush se ironicky zeptal guvernéra okupovaného Iráku. Chcete udělat totéž v Iránu? Arogance, která pronikla do Bushova Bílého domu, byla dostatečně zachycena Ronem Suskindem v článku z října 2004 v New York Times Store, ve kterém jeden z Bushových vedoucích spolupracovníků žíravě argumentoval kritiky toho, co nazval určitou částí veřejnosti, realistů. Tento úředník řekl, svět už tak nežije. Nyní jsme impérium a když něco děláme, vytváříme si vlastní realitu. A zatímco budete studovat tuto realitu, zamyšleně, jako vždy, budeme znovu jednat, vytvářet nové reality, které můžete studovat i vy, a tak toto bude všechno pokračovat. Jsme herci historie a vy všichni budete studovat to, co děláme. Lze si představit fantazie, které dali vzniknout takovým prohlášením. Nejprve Irák, pak Sýrie, pak Irán a pak Saúdská Arábie. Není divu, že odplata na sebe nenechala dlouho čekat. Jen o několik měsíců později byla zahraniční politika první světové velmoci diktována oslabujícími důsledky války ve vzdálené zemi, kterou Spojené státy sami rozpoutali, ale nedokázali ji ukončit. Válka proti teroru přitom stále více nabývala zlověstného podtextu střetu s celým světem islámu. Americká zahraniční politická loď zakotvila po půl století mezi přistání v Atlantském společenství. Brzy by tato stádní politika byla odsouzena veřejným míněním po celém světě. Směs neokonzervativního manicheismu a Bushova nově objeveného sklonu ke katastrofickým řešením znamenala, že globální solidarita s Amerikou po 11. září klesla na nejnižší bod od jejího historického zetitu. Nebylo moc důvodů očekávat od nového prezidenta tak dramatické historické posuny. Jeho kampaň nevěnovala vážnou pozornost zahraničně politickým otázkám, některá jeho veřejná prohlášení, v ostrém kontrastu s jeho předchůdci, ukazovala na neznalost základních záležitostí mezinárodních záležitostí. První 2 měsíce jeho prezidentování nebyly poznamenány žádnými znaky naznačujícími směr jeho zahraniční politiky. Jeho kritika výsledků Clintonovy politiky však v žádném případě nebyla postavena na neokonzervatismu. Bushova kampaň zdůrazňovala soucit, národní zájem a potřebu jednoduché zahraniční politiky, jako znamení na křižovatce, kvůli níž nebylo jasné, kterou cestou se vydat dál. Jeho výběr vedoucích osobností znamenal pokračování realismu charakteristické pro zahraniční politiku Bushe. Za viceprezidenta si vybral Richarda Cheneyho, který byl ministrem obrany jeho otce. Jeho ministr zahraničí Colin Powell zastával důležitý oficiální post předsedy sboru náčelníků štábů v Clintonově administrativě a byl také považován za potenciálního kandidáta republikánské strany na prezidenta. Ministr obrany Donald Rumsfeld zastával tento post za prezidenta Forda a svého času si lichotil nadějí na účast v prezidentských volbách. Byli ostříleným týmem, který vysoce převyšoval prezidenta profesionální postavou a zkušenostmi, alespoň dokud nezískal důvěru, sebevědomí a smysl pro poslání. Nejprve se nový tým zaměřil na nedokončené záležitosti Bushe, protiraketovou obranu, reformy a vojenské vztahy a vztahy s velkými zeměmi. Prodej jaderných zbraní ani terorismus nebyly vysoce hodnoceny a poradkyně pro národní bezpečnost Condoleezza Riceová dokonce odmítla první varování tajných služeb před možnými teroristickými útoky jako primárně historickou studii.
Po 11. září vystoupila druhá vrstva prezidentova týmu, mladší a s tvrdším neokonzervativním přesvědčením, jako intelektuální zdroj tvůrčí inspirace a sebeurčení. Klíčovou roli sehrály tři klíčové postavy. C. Riceová i Lewis Libby, který byl náčelníkem generálního štábu viceprezidenta a náměstek ministra obrany Paul Wolfowitz. Riceová představovala v Bílém domě novou generaci. Bývalá členka Národní bezpečnostní rady Bushey a uznávaná vědkyně mentorovala nového prezidenta v oblasti zahraniční politiky během kampaně a osobní vztah, který si vytvořili, kompenzoval její juniorský status s dalšími klíčovými členy prezidentova týmu. Přestože Riceová není považována za autorku žádné zásadní politiky, má jasnou představu o složitosti mezinárodních problémů, má sklon k moralistické dichotomii v jejich hodnocení novým prezidentem a posiluje a také zdůvodňuje prezidentovu predispozici k reduktivní rétorice o dobru a zlu. Jako poradkyně pro národní bezpečnost sehrála méně efektivní roli v koordinaci rozhodování, protože ministryně zahraničí i ministryně obrany jí byly nadřízené a neměly sklon brát její názory v úvahu. Viceprezident navíc vytvořil svou malou obdobu Národní bezpečnostní rady, která Libby, těžící z úzkého vztahu mezi prezidentem a viceprezidentem, umožnila získat byrokratický vliv omezením Riceových pravomocí. Ale i když to snížilo byrokratickou efektivitu, žádné z těchto opatření nezabránilo prezidentovi, aby se stále více spoléhal na Riceovou a tím i sebevědomější při uplatňování vlastních schopností. Wolfowitz a Libby pomohly zvýšit Riceův vliv na prezidenta. Oba byli zapojeni do strategického dokumentu z roku 1991, který formuloval význam skutečné globální vojenské převahy Ameriky a oba zaujali silné pozice na Blízkém východě, zejména v Iráku a Izraeli. Stejně jako někteří jejich podřízení, které přivedli na klíčové pozice v Bílém domě a na ministerstvu obrany, patřili i oni mezi ty, kteří koncem 90. let podepsali dopisy adresované prezidentu Clintonovi a izraelskému premiérovi Netanyahuovi a prosazovali tvrdší vojenskou konfrontaci s vleklými režimu Saddáma Husajna v Iráku. Tato skupina lidí, podporovaná aktivními příznivci mimo administrativu, vytvořila strategický impuls pro iniciativy, které začaly po 11. září a vyvrcholily vojenskou invazí do Iráku o rok a půl později, být znám ještě dlouho po skončení Bushova prezidentství, to, co je dnes známo ze srovnání protichůdných vzpomínek a odtajněných oficiálních dokumentů, umožňuje vyvodit závěry o tom, jak vznikla a jak se utvářela Bushova odpověď na 11. září. Na formování této reakce se kromě samotného prezidenta podíleli jeho hlavní poradci pro domácí politiku, jeho imperiálně smýšlející vrchní poradci a jejich nejbližší spolupracovníci. Všichni byli hlavními teoretiky radikální změny představ o roli Ameriky ve světě. Bushovi nejvyšší poradci pro domácí politiku se chopili 11. září jako události, která by jim poskytla příležitost získat politickou eminenci. Tím, že zločin povýšili na úroveň alegorického vyhlášení války, dali prezidentovi status vrchního válečného velitele, kterému byly svěřeny rozšířené výkonné pravomoci. Šířením strachu a paranoie a apelem na zuřivý patriotismus veřejnosti doufali, že získají politické výhody a výsledky voleb v roce 2004 to posílili. Nekonečná válka proti terorismu se tak stala nástrojem domácí politiky i zahraniční politiky samotné. Mezi členy zahraničně politického týmu samozřejmě převládal názor na tvrdou vojenskou reakci. Panovala jednomyslná shoda o potřebě Ameriky a jejím právu zničit režim Talibanu v Afghánistánu, který poskytl útočiště hlavním pachatelům ohavného činu z 11. září. I tento návrh se setkal s téměř všeobecnou mezinárodní podporou. Panovaly však neshody o tom, co dál. Několik dní po 11. září se Wolfowitz v upřímném a vysoce motivovaném projevu rozhodl veřejně uvažovat o potřebě dokončit operaci proti Iráku, ale ministr zahraničí Powell, majíc na paměti nepředvídatelná rizika velké války, ostře promluvil proti s tím, že náměstek ministra obrany pouze vyjádřil váš názor. Prezident, který ještě nevyjádřil svůj názor, vzal stranou toho, jehož slova se zdála pohoršovat, a tiše mu řekl: pokračuj, pokračuj. Čímž vyjádřil svou počáteční predispozici. Powellova role zůstala nejednoznačná. Veřejně byl jedním z nejaktivnějších politiků, kteří obhajovali válku v Iráku a tvrdili, že její nezbytnost je diktována rostoucí strategickou hrozbou, kterou představují údajné irácké zbraně hromadného ničení. Protože byl považován za umírněného, měly jeho argumenty větší váhu než zápalné, někdy až apokalyptické projevy viceprezidenta, poradce pro národní bezpečnost a ministra obrany. V Národní bezpečnostní radě se však zdálo, že trvá na zdrženlivosti a přiměřenosti mezinárodních sankcí.
a v rozhovorech mimo záznam, včetně večerních setkání mimo záznam se známým novinářem v zemi, vyjadřoval hluboké pochybnosti o předpokladech a důsledcích kurzu, který se prezident zjevně rozhodl následovat. Lze si jen představit, co by se mohlo stát, kdyby místo toho, aby se o své obavy podělil se spisovatelem, který plánoval napsat knihu, veřejně vyjádřil svůj postoj k otázce tak důležité pro národní zájem. Bush později v různých prohlášeních potvrdil, že pro něj bylo 11. září výzvou k přijetí zvláštní mise osobního zjevení blízkého božskému povolání. Přesvědčení o tom mu dodalo sebevědomí hraničící s arogancí a vštěpováním naivního manichejského dogmatismu. Jeho autoři projevů, někteří se silnými neokonzervativními sklony, využili tohoto sklonu k tomu, aby do prezidentových veřejných prohlášení zahrnuli vychloubání jako vymažujme je, zametli charakterizace jako osa zla a občas dokonce islamofobní demagogii. To dává důvod předpokládat, že tradiční pečlivé ověřování návrhů prezidentských projevů NSS ztratilo svůj význam. Je také těžké nedospět k závěru, že v určitém okamžiku v roce 2002 NSC přestala vykonávat svou vlastní funkci pečlivého prověřování a vyhodnocování toku zpravodajských informací, které se dostaly k prezidentovi. Alternativní a skeptická hodnocení informací pocházejících z jiných zdrojů byla buď zcela ignorována, nebo nebyla zprostředkována. Sama poradkyně pro národní bezpečnost Riceová se stala strhujícím veřejným vůdcem, když tvrdila, že Irák nepochybně má zbraně hromadného ničení. NSC se tak stalo zprostředkovatelem názorů, které politicky vstřícný ředitel ústřední zpravodajské služby osobně informoval prezidenta. Viceprezident Cheney a jeho náčelník štábu také vyvíjejí tlak na analytiky CIA tím, že je spochybňují nebo, zejména Cheneyho, tím, že veřejně vnucují zdánlivě nespochybnitelná fakta a závěry, které jsou přinejlepším hypotetické nebo extrapolované. A v neposlední řadě má Ministerstvo obrany vlastní zpravodajskou organizaci pokrývající Irák. Tato organizace vedená jedním z nejinformovanějších neokonzervativních úředníků v resortu předvídatelně posílila závěry a závěry, které prezident a viceprezident veřejně vyjádřili. Vzhledem k tomu, že prezident byl jednoznačně pro vojenskou akci, vyjadřoval viceprezident nejčernější hypotézy o hrozbě ze strany Iráku a jeho údajném spojení s Al-Káidou a postavy druhé řady vytrvale sledovaly svou strategickou linii, všeobecný konsenzus ve prospěch vojenské akce ve skutečnosti vznikla již na začátku roku 2002. V červnu, v projevu k veteránům válek, kterých se Spojené státy účastnili, už viceprezident vysvětloval zemi výhody, které by přineslo násilné odstranění Saddáma Husajna. Budeme podporováni umírnění lidé v celém regionu a naše schopnost urychlit izraelsko-palestinský mírový proces bude posílena. I když Bush v koncem roku 2002 a začátkem roku 2003 usiloval o souhlas kongresu a osm pro válku, podle Blairova poradce pro zahraniční politiku Bush při důvěrných rozhovorech s premiérem Tonym Blairem flirtoval s myšlenkou záměrné vojenské provokace, mít casus belli je důvod k válce. Samotné položení takové otázky prezidentovi se rovná chůzi po tenkém ledě. Během následujících 3 nebo 4 let zastínila posedlost Irákem v nejvyšších patrech vlády všechny ostatní zahraničně politické problémy, kterým Amerika čelí. A důsledky Bushova rozhodného vedení nebyly ani zdaleka triviální. Mezinárodní chronologie. Leden 2001 do současnosti 2001. Během prvního setkání v Lublani Bush nahlíží do Putinovy duše. Incident americko-čínského špionážního letadla zvyšuje napětí. Kjótský protokol nebyl předložen kongresu USA k ratifikaci. Sebevražední atentátníci zničili světové obchodní centrum v New Yorku a poškodili budovu Pentagonu ve Washingtonu. Vyhlášena válka proti teroru NATO podporuje Spojené státy přijetím závazků kolektivní obrany. Spojené státy provádějí v Afghánistánu vojenskou operaci zaměřenou na svržení režimu Talibanu. V Dauhá začíná kolo obchodních jednání. Čína vstupuje do FTO. Pákistán a Indie jsou na pokraji války. 2002. V Darfuru vypukl konflikt. Bush označuje Severní Koreu, Irán a Irák za osu zla. Spojené státy stáhly svůj podpis od smlouvy o zřízení Mezinárodního trestního soudu. Izraelský premiér Ariel Sharon se souhlasem USA ničí sídlo palestinské vlády a izoluje Yasira Arafata. Poté Bush vyzývá k vytvoření palestinského státu a Spojené státy odstoupí od smlouvy o antibalistických raketách. Zavedení měny euro do oběhu. Bush získal souhlas kongresu a osm k použití síly v Iráku. Severní Korea výzvu Mae odmítá a uvádí, že otázka jejich jaderných kapacit je výhradně věcí jednání mezi Severní Koreou a Spojenými státy. Rusko zahajuje stavbu prvního iránského jaderného reaktoru v Búšehru. 2003.
Izrael začíná budovat ochranou zeď proti infiltraci teroristů, která poněkud překračuje linii příměří stanovenou v roce 1967. Turecko odmítá vpustit americké vojáky na své území pro válku v Iráku. USA rychle ničí iráckou armádu a okupují Irák ve válce, proti které otevřeně nesouhlasím. Francie, Německo a Rusko. V Iráku nebyly nalezeny žádné zbraně hromadného ničení. Severní Korea oznámila odstoupení od smlouvy o nešíření jaderných zbraní. USA volají po kolektivní reakci zemí v regionu, ale Rusko a Čína blokují rezoluci 8 odsuzující Severní Koreu. NATO přebírá velení mezinárodních bezpečnostních sil v Afghánistánu. Jednání mezi 6 zeměmi dospělo k dohodě ohledně korejského jaderného programu. Irán slibuje, že zastaví obohacování uranu. Libye opouští svůj jaderný program. 2004. Začátek jednání 6 stran. Teroristické útoky v Madridu. Irán přehodnocuje svůj závazek neobohacovat uran. Skandál v Abu Ghraib 6. Americká a mezinárodní komunita se dozvěděla o faktech o mučení a zneužívání amerických vojáků vůči iráckým vězňům ve věznici Abu Ghraib nedaleko Bagdádu. CCA, RED. V Iráku se rozvíjí odpor proti americké okupaci a narůstá konflikt mezi sunnity a šíity. Do NATO vstoupilo dalších 7 zemí a počet členů EU se zvýšil o 10. Irán souhlasí s ukončením obohacování uranu, přičemž tento krok považuje za dočasnou dohodu s Evropskou unií. Na Ukrajině vítězí oranžová revoluce, tsunami způsobuje ničivé ničení podél pobřeží jihovýchodní Asie a Spojené státy poskytují velkou pomoc na kompenzaci škod. 2005. Kjótský protokol vstupuje v platnost bez účasti Spojených států, ministr zahraničí USA nazývá Severní Koreu a Irán výstupy tyranie. Mahmúd Abbas je zvolen prezidentem palestinské samosprávy, končí druhá intifáda, Izrael se stahuje z pásma Gazy. Ahmadinejad je zvolen prezidentem Iránu. Teroristé provádějí bombové útoky v Londýně. Severní Korea tvrdí, že má jaderné zbraně, ale konference 6 zemí obnovuje jednání. Francouzi a Nizozemci odmítají v referendech uznat ústavu EU. Irán obnovuje obohacování uranu. Ministerské konferenci v to se nepodařilo dosáhnout dohody o výsledcích kola jednání z Doha. Sunnitsko-šíitský konflikt v Iráku se přiostřuje. 2006. Bush uznává Indii za člena jaderného klubu. Zástupci Ameriky a Evropy dávají Iránu na výběr. Kompromisní řešení nebo sankce. V Iráku a Palestině dochází k eskalaci násilí, nepokojům v Libanonu a protestům v Afghánistánu. Central Front jako hřbitov snů neokonzervativců. Válka v Iráku, více než kterákoliv jiná válka v americké historii, náhle vytvořila rozsáhlou bibliografii informativních a bystrých knih. Podrobně je s bezpočtem podrobností popsána historie problému, politické rozhodování, záměrná manipulace s veřejnými zájmy, strategie a provedení vojenského tažení, následný chaos a masové protesty a sílící boj náboženských sekt. Právo veřejnosti znát fakta bylo uspokojeno a ponechával jen malý prostor pro omluvy za neznalost některých jedinců o klíčových otázkách války. Každý si může vytvořit svůj vlastní názor ohledně důsledků tohoto historicky kontroverzního podniku pro postavení Ameriky ve světě. Mým osobním oblíbeným dílem jsou William Polk's Understanding Iraq, George Packer's The Assassin's Gate, Michael Gordon a Bernard Trainor's Sobra EI a Imper Hubris od anonymního autora. V roce 2006 bylo jasné, že cena již zaplacená za válku daleko přesáhla její jediný pozitivní aspekt. Odstranění Saddáma Husajna, který se v každém případě již stal bezmocnou postavou. Vypočítat vzniklé náklady není obtížné, protože jsou samozřejmé a obecně známé. Za prvé, válka poškodila pozici Ameriky jako globální mocnosti. Globální prestiž Ameriky byla otřesena. Před rokem 2003 byl svět zvyklý brát slovo prezidenta Spojených států. Když o něčem mluvil jako o faktu, předpokládalo se, že zná fakta a že to, co říká, je pravda. A 2 měsíce po pádu Bagdádu Bush nadále důrazně tvrdil v rozhovoru určeném evropskému publiku, že našli jsme zbraně hromadného ničení. V důsledku toho žalostně utrpěla schopnost Ameriky získat důvěryhodnost a podporu v kontroverzních mezinárodních otázkách, jako je iránský a severokorejský jaderný program. Nedůvěra také podkopala americkou mezinárodní legitimitu, důležitý zdroj mírné, spíše než násilné politiky země. Dříve byla americká moc považována za legitimní, protože byla nějakým způsobem ztotožňována se základními zájmy lidstva. Síla, která je považována za nezákonnou, je ze své podstaty slabší, protože její použití vyžaduje větší zdroje k dosažení požadovaného výsledku. Když tedy slábne měkká politika, slábne i tvrdá mocenská politika.
morální postavení Ameriky ve světě, důležitá součást její legitimity, bylo také ohroženo věznicemi v Abu Ghraibu a Guantánamu, stejně jako rostoucími incidenty naznačujícími, že demoralizace spojená s psychologickou brutalitou opatření používaných proti nepřátelskému civilnímu obyvatelstvu začíná infikovat okupační síly. Zvěrstva zdokumentovaná v Abu Ghraib a v zálivu Guantánamo nevyhnutelně zpochybňují pověst ministra obrany a jeho zástupce za to, že umožnili a možná dokonce vytvořili klima, které takové zneužívání umožnilo. Nedostatek odpovědnosti na vysoké úrovni mění porušování právního státu jednotlivými vojáky v činy národního významu, které se stávají skvrnou na morální pověsti Ameriky. A co je nejdůležitější, válka zdiskreditovala americké globální vedení. Amerika nebyla schopna ani přimět svět k úkolu, který měl na dosah ruky, ani dosáhnout rozhodujícího vítězství silou zbraní. Její činy rozdělily její spojence, sjednotily její nepřátele a vytvořily další příležitosti pro její rivaly a odpůrce. Islámský svět byl vzrušený a přivedený do stavu zuřivé nenávisti. Respekt k vedení americké vlády prudce klesl a schopnost Ameriky vést byla vážně poškozena. Za druhé, válka v Iráku byla geopolitickou katastrofou. Odvrátila zdroje a pozornost od teroristické hrozby a v důsledku toho po počátečním úspěchu v Afghánistánu následovalo oživení režimu Talibanu, který vytvořil nové potenciální útočiště pro Al-Káidu. Podobný trend se odehrává v Somálsku. Politická stabilita zůstává nejistá a extremistické prvky v zemi využívají úzkých vazeb jejího režimu se Spojenými státy. Fyzické ztráty ve válce neustále rostou. Zatímco počet zabitých Američanů se přiblížil 3 000 a počet zmrzačených více než 20 000 a tyto oběti byly pečlivě zaznamenávány, počet zabitých Iráčanů byl záměrně ponechán nepočítaný. Je jasné, že jde o desítky tisíc lidí, nemluvě o zraněných a četní příbuzní obětí viní ze svého utrpení Ameriku. Přímé finanční náklady lze vypočítat s přiměřenou přesností a podle odhadů Kongresu již přesahují 300 miliard dolarů. A nepřímé náklady jsou několikanásobně vyšší. Je jasné, že tato účast ve vojenských konfliktech škodí jak americké vojenské síle, tak ekonomickému zdraví. Protiamerické nálady se v rozporu s předpovědí viceprezidenta začaly šířit po zemích Blízkého východu. Politicky radikální a náboženské fundamentalistické síly nacházejí širokou podporu a komplikují situaci režimu přátelských Spojeným státům. Porážka Iráku vyřadila z regionální politické hry jediný arabský stát, který byl schopen čelit Iránu a tím prospěl nejzuřivějšímu americkému protivníkovi v regionu. Z geopolitického hlediska byla válka porážkou, kterou si Amerika sama způsobila a přímým přínosem pro Irán. Za třetí, útok na Irák zvýšil teroristickou hrozbu pro Spojené státy. Když pominulo první opojení z vítězství, mise dokončena. A ukázalo se, že hlavní demagogický argument ve prospěch války byl falešný. V Iráku nebyly zbraně hromadného ničení, pokračující konflikt byl přejmenován a žádným jiný než samotný prezident Ústřední fronta války proti terorismu. Jinými slovy, tvrdě bojující Iráčané, kteří se staví proti americké okupaci, nyní definují válku, vágně nazývanou válka proti terorismu, koncept, který znamená zabití, ale stěží schopného definovat nepřítele. A pokud by Amerika hodlala ukončit tuto válku, jak varoval prezident, Iráčané by nějakým způsobem překročili Atlantický oceán a zahájili by na americké půdě kampaň teroru. Válka proti terorismu, bez jasné definice nepřítele, ale se silně naznačeným protiislámským obsahem, sjednotila zastánce islámu v jejich rostoucím nepřátelství vůči Americe, čímž vytvořila úrodnou půdu pro verbování nových teroristů, pro teror proti Americe nebo Izraeli. Zvýšil impuls k extremismu, rozšířil politické nepřátelství vůči cizincům a prohloubil náboženský antagonismus vůči nevěřícím. Všechna ega zase stížila umírněnou muslimskou elitu, rovněž ohroženou rostoucím islámským extremismem, bojovat proti teroristickým bunkám tím, že sjednocuje své lidi proti extremistickým politickým a náboženským náladám. Na podzim roku 2003 se průzkum veřejného mínění v muslimských zemích dotazoval respondentů, zda litují, že vojenský odpor dlouhomu byl od začátku neúčinný, ve skutečnosti byli dotázáni, zda litují, že nebylo zabito více Američanů 93% respondenti uvedli lítost v Maroku, 91% v Jordánsku, 82% v Libanonu, 82% v Turecku, 82% v Indonésii, 81% v Palestině a 74% v Pákistánu. Světové veřejné mínění od samého počátku drtivou většinou odmítalo označení obou válek, válka proti terorismu obecně a válka v Iráku zvláště.
Na konci druhého roku války většina Američanů také dospěla k tomuto negativnímu hodnocení. Naprostá absurdita uváděných důvodů války byla výrazem lehkomyslnosti. I zarytí konzervativci v administrativě si nemohli nevšimnout, že autorita Ameriky ve světě katastrofálně klesla a účast v bitvách na TZV, fronty války proti terorismu se staly převážně samostatným americkým podnikem. Tři přesvědčení, hluboce zakořeněná v psychice administrativy a zakořeněná především v neokonzervativních perspektivách, jsou základem politických rozhodnutí, která proměnila počáteční americký vojenský úspěch v Afghánistánu v katastrofu v Iráku. První je, že teroristické činy pocházející z Blízkého východu odrážejí zběsilý organický nihilismus o Americe, který nemá žádnou spojitost s konkrétními politickými konflikty nebo nedávnou historií. Za druhé, politická kultura regionu, zejména Arabové, nade vše respektuje sílu, takže použití čisté americké síly nebo síly autorizované Spojenými státy je nejdůležitější složkou trvalého řešení problému regionu. A za třetí, poněkud opožděně. Volební demokracie lze přinést zvenčí. Araby lze donutit opustit nenávist ke svobodě a přejít k lásce k ní, i když prozatím takové uklidnění v kulturních a náboženských vztazích bude muset být prováděno násilím. Na rozdíl od Bushových vlastních častých tvrzení však k rozšířenému antagonismu vůči Americe nedochází proto, že muslimové nenávidí svobodu, ale proto, že jsou historicky rozhořčeni tím, že moc Ameriky v regionu stále více spojují s britskou koloniální minulostí nebo současnou izraelskou politikou. Britská minulost v Iráku ve 20. a 30. letech se nápadně podobá akcím Američanů od roku 2003. Zpráva za zprávou chválící pokrok v nastolování osvícené demokracie divochům, následovaná opožděným přiznáním neúspěchu, intervaly plné represivních nájezdů RAF. Winston Churchill, britský koloniální tajemník na počátku 20. století dokonce trval na tom, aby královské letectvo použilo proti vzbouřeným Iráčanům bomby s otravným plynem. Současná americká intervence však přichází v těžší době. Na začátku 20. století se země na Středním východě právě osvobodily od osmanské nadvlády, ale stále byly uvízlé v koloniální éře. Společenský odpor vůči cizí nadvládě nebyl univerzální. Myšlenky národního osvobození byly omezeny na úzký okruh elit a náboženské vášně proti cizím vetřelcům ještě nevzplanuly. To už neplatí. Americké politické poručnictví nejenže většina nevítá, ale dokonce mezi mnoha vyvolává ostré rozhořčení. Paul Bremer, jmenovaný irácký guvernér a v žádném případě úspěšný vládce, ve svých pamětech došel k závěru, že americká okupace se stala neefektivní, ale že američtí politici zůstali slepí k tomu, proč se tak stalo. Vojenské problémy administrativy, která vede válku, která nemá žádnou historickou perspektivu, jsou dále komplikovány psychologickou a dokonce vizuální identifikací amerického chování s izraelskými akcemi. Scény na televizních obrazovkách, jak těžce ozbrojení a neprůstřelní američtí vojáci vykopávají dveře v iráckých domech, vloupávají se do vyděšených rodin a odvádějí své muže v poutech a se zavázanýma očima, až příliš připomínají izraelské jednotky, které dělají totéž v okupované Palestině. Skutečnost, že to Izraelci často dělají v reakci na teroristické útoky proti izraelským civilistům, je v tomto případě irelevantní. Pro miliony muslimských televizních diváků podobnost takových scén jen posiluje fanatická obvinění Al-Káidy z amerického imperialismu a expanzionistického sionismu jdoucího ve stopách britských kolonialistů. Spravedlivý nebo nespravedlivý, politický výsledek byl intenzivní a cílené pobouření. A historická povaha neúspěšného amerického dobrodružství v Iráku ještě více objasňuje omezení strategie založené především na síle. Tento vztah hlásají s přesvědčením strategové, kteří řídili britskou politiku v regionu, reakci Francie na alžírskou výzvu v severní Africe a reakci Izraele na arabskou bojovnost. Všechny tři se vyznačovaly myšlenkou, že arabská mentalita inklinuje zejména k respektu k moci a ochotě ke kompromisu považuje za projev slabosti. Nadřazená vojenská síla byla opakovaně předepisována jako jediný spolehlivý prostředek k řešení konfliktů a prosazování trvalých urovnání. Tyto druhy argumentů mají určitou racionalitu za předpokladu, že je respektován jeden základní princip. Existuje někdo, kdo má dostatek síly a zdrojů, aby použil sílu, dokud nebude druhá strana zlomena. Je také docela rozumné uvažovat o tom, že slabší strana si může v určitém okamžiku uvědomit, že bude vystavena úplnému zničení z rukou odhodlaného, neochvějného a mocnějšího protivníka a že ponižující kapitulace je nejlepším postupem.
Problém Ameriky je v tom, že navzdory skutečnosti, že její moc je nesrovnatelně větší než moc jakéhokoliv státu nebo náboženské skupiny v regionu, z vnitřních důvodů nemůže být mobilizována v takovém rozsahu, aby prosadila svou vůli na celém Blízkém východě i mimo něj. Již jsem psal o regionu táhnoucím se od Suezu po Sintiang jako o novém globálním Balkánu, jako o geopoliticky důležitém prostoru s intenzivním etnickým a náboženským napětím a násilím pramenícím z politického odporu vůči vnější nadvládě, zejména pokud je vnucována vojenskou silou a společnostmi, které jsou cizí z náboženského a kulturního hlediska. Tento region má přitažlivou sílu pro velké mocnosti. Vzhledem k tomu, že populace globálního Balkánu je přibližně 500 milionů a že konflikty na Středním východě rozdmíchávají politické vášně v celém regionu, musely by Spojené státy podniknout všeobecnou národní mobilizaci, pokud by zvítězili pouze vojenskou silou. Stručně řečeno, Spojené státy zde čelí, ale v mnohem větším měřítku, stejnému problému, kterému čelí Izrael se svými arabskými sousedy, každý z nich nemá dostatek prostředků na to, aby prosadil trvalé, jednostranné řešení, které by plně vyhovovalo jeho vlastním cílům a zájmům. Britové si to moudře uvědomili a stáhli se ze Středního východu, aniž by vstoupili do vleklého konfliktu. Francouzi k tomuto rozhodnutí dospěli až po vleklé a vyčerpávající válce v Alžírsku. Amerika se neochotně učí stejnou lekci prostřednictvím své angažovanosti v Iráku a Afghánistánu a potenciálně i jinde, pokud se tyto dva konflikty rozšíří po celém regionu. Myšlenka, že řešením problému Ameriky zde je urychlit demokracii v regionu, je také mylná. Demokracie se historicky prosazovala dlouhým procesem prosazování lidských práv nejprve v ekonomické sféře, poté v politice, nejprve mezi některými privilegovanými vrstvami a poté ve větším měřítku. Tento proces s sebou nese posun vpřed, vznik právního státu a postupné nastolení právní a následně ústavní nadřazenosti ve vztahu ke strukturám moci. V této souvislosti vede zavedení svobodných voleb krok za krokem ke vzniku systému vládnutí založeného na základních konceptech kompromisu a vzájemného přizpůsobení, s pravidly hry, která respektují političtí oponenti, kteří svou konkurenci nevnímají jako hra s nulovým součtem. Na rozdíl od tohoto vývoje rychlé zavádění demokracie v tradičních společnostech nepřipravených na postupné rozšiřování občanských práv a postupný vznik právního státu vyvolává akutní konflikty se vznikem násilných extremistů a násilných činů. Přesně to se stalo nejen v Iráku, ale také v Palestině, Egyptě a Saúdské Arábii kvůli politické krátkozrakosti amerických pokusů prosazovat demokracii. Jejich výsledkem nebylo posílení stability, ale zvýšení sociálního napětí. V nejlepším případě by takové snahy mohly vést k vášnivému, ale netrpělivému populismu, navenek demokratickému, ale ve skutečnosti tyranskému ze strany většiny. Globální Balkán, dnešní globální Balkán, který se rozprostírá od Suezského průplavu v Egyptě po Sintiang v Číně, od severního Kazachstánu po Arabské moře, odráží tradiční Balkán 19. a 20. století právě proto, že se vyznačuje vnitřní nestabilitou a jejich geopolitický význam vede k zahraniční rivalitě. Moderní Balkán, jak je znázorněno na diagramu, má přibližně 500 milionů obyvatel a vyznačuje se vnitřní nestabilitou vyplývající z etnického a náboženského napětí, chudoby a autoritářských vlád. Etnický konflikt na globálním Balkáně zahrnuje 5 milionů izraelských Židů a 5 milionů palestinských Arabů. 25 milionů Kurdů a dělící se státy Turecko, Irák a Sýrie, stejně jako Indie a Pákistán, jsou uvězněny ve sporu o Kašmír spolu s četnými a potenciálně násilnými konflikty etnických menšin v Iránu a Pákistánu. Náboženské konflikty probíhají mezi muslimy a hinduisty, šíity a sunity a řadou dalších vyznání. V roce 2005 byla nezaměstnanost mezi ekonomicky aktivní populací 50% v Gaze, 40% v Afghánistánu, 25% v Iráku a 20% na západním břehu Jordánu, Jordánsko a 18% v Kyrgyzstánu. Není možné zcela uniknout podezření, že většina zapálených zastánců demokracie na Blízkém východě to ví, ale pokrok věci demokracie vidí jako vhodný prostředek, jak se v budoucnu uchýlit k síle. Demokracie se stává podvratnou zbraní, která destabilizuje status quo, vede k ozbrojené intervenci, která je pak odůvodněna tím, že demokratický experiment selhal a extremismus způsobený tímto selháním legitimizuje jednostranné použití hrubé síly. Výše popsané tři hlavní koncepty by měly přimět Američany, aby se vážně zamysleli nad dlouhodobými důsledky rozšiřování americké vojenské angažovanosti na globálním Balkáně.
to, co se již stalo v Iráku, a narůstající problémy, kterým Izrael čelí tím, že se nadále nechává svádět podobnými představami o svých sousedech, také předznamenávají potíže, které by mohly vážně ohrozit globální postavení Ameriky. Globální Balkán se může stát bažinou, ze které Amerika nebude schopna uniknout. Zatímco islámský svět je stále více přemožen protiamerickými vášněmi, ostatní státy, které se považují za americké konkurenty, budou v pokušení využít americké zavádějící politiky. Vznikající partnerství mezi Čínou a Ruskem v řadě mezinárodních otázek naznačuje, že takové riziko není věcí vzdálené budoucnosti. Producenti ropy v oblasti Perského zálivu, kteří hledají politickou stabilitu a spolehlivé zákazníky, mohou být stále více přitahováni Čínou. Spolehlivým zdrojem důvěry může být čínská preference zdůrazňování politické stability před demokracií, která není zdaleka jako Bushova Amerika. Politický posun na Blízkém východě z Ameriky do Číny by mohl otřást vztahy Evropy s Amerikou a tím ohrozit primát atlantického společenství. Je proto naléhavě nutné, aby Amerika přestala vnímat centrální frontu jako nějaký druh jedinečného historického volání a začala v ní vidět lekci, která implikuje potřebu zásadní revize jejího přístupu k problémům Blízkého východu. Válka v Iráku byla katastrofou ve všech svých aspektech, ve způsobu, jakým bylo rozhodnuto začít, v druhu vnější podpory, které se jí dostalo, a ve způsobu, jakým byla vedena. Už to označilo Bushovo předsednictví za historické selhání. I kdyby byla válka nějakým způsobem ukončena před odchodem prezidenta Bushe, náprava jeho historického odkazu by vyžadovala obrovské úsilí a trvala by dlouho. Snad jediným vykupujícím aspektem této války je to, že z Iráku udělala hřbitov neokonzervativních snů. Pokud by byla úspěšnější, mohla by se dnes Amerika ocitnout ve válce se Sýrií a Iránem, následovat politiku vedenou spíše manichejskými představami a pochybnými motivacemi než střízlivým pochopením svých národních zájmů. A zbytek světa na samém začátku Bushova druhého funkčního období Condoleezza Riceová opustila svůj post poradce pro národní bezpečnost a stala se ministryní zahraničí. V rozhovoru uvedla: "Když se podívám na to, co se dnes děje, uvědomuji si, že v tom všem není nic jako velký systémový design. Ale dřívějším prohlášením, že Amerika bude muset potrestat Francii, ignorovat Německo a odpustit Rusku v reakci na nedostatek mezinárodní podpory pro její podnik v Iráku, prezidentova nejbližší poradkyně pro zahraniční politiku vyjádřila své pohrdání jak systémovou povahou zahraniční politika a systém kolektivní rozhodování spojenců. Tento názor byl dominantní během Bushova prvního funkčního období. V době, kdy odešla z Bílého domu na ministerstvo zahraničí, Riceová již nebyla juniorkou mezi vysokými státníky. 4 roky práce s prezidentem, který se stal sebevědomějším a přesvědčeným o svém zvláštním poslání, postupně pozvedl její postavení. Navíc její jmenování ministryní zahraničí ji posunulo z doktrinářského prostředí Bílého domu do oddělení, v němž panovalo rozšířené přesvědčení, že ani to, že by se v Iráku jednala sama, ani povyšování jednostranného jednání na morální ctnost nebylo produktivní. Než však došlo k potřebě přehodnocení, politika administrativy vůči zbytku světa, kterému prezident věnoval podstatně menší pozornost než Iráku, kolísala od jednoho hesla k druhému bez jasně definovaného cíle nebo strategie. Absence takového byla evidentní v politice USA ohledně izraelsko-palestinského konfliktu, Ruska a Číny, rostoucího rizika šíření jaderných zbraní a také kvůli v podstatě naprostému nezájmu o udržení míru, globální bezpečnosti a environmentálních otázkách. Všechny tyto otázky byly odsunuty stranou, protože čas, úsilí, práce s veřejným míněním a životní síly prezidenta byly soustředěny výhradně, nebo alespoň převážně, do jednoho podniku poznamenaného jeho osobním designem. Globální politika USA se tak ukázala jako pokřivená a postrádající dynamiku. Bushovy priority se musely změnit, i když o to vědomě neusiloval. Hlavním úkolem americké diplomacie bylo zajistit mezinárodní vojenskou podporu tažení v Iráku, včetně nejvzdálenějších zemí, téměř na symbolické úrovni, řekněme v podobě pouze jedné čety. Dosažení do značné míry vykonstruované koalice vůle vyžadovalo energii, stroje a finanční pobídky. Na rozdíl od války v Perském zálivu v roce 1991 byla vojenská kampaň v roce 2003 vedena téměř sama a byla jednostranným americkým úsilím. S výjimkou Spojeného království byla vojenská účast ostatních zemí omezena na minimum, ačkoliv Bílý dům bezohledně uvedl v tiskové zprávě v březnu 2003, že 49 států se rozhodlo zapojit se do koalice, která již zahájila vojenské operace zbavit Irák zbraní hromadného ničení. Skutečná fakta ukázala pravý opak a byla nápadným kontrastem k válce v Perském zálivu v roce 1991.
V této válce byla významná přítomnost jednotek z řady arabských zemí a také Pákistánu, což pomohlo dát legitimitu invazi v muslimském světě, srovnej obr. 140 a 64. Kromě destabilizace situace na Blízkém východě měla válka v Iráku důležitější důsledky. Úspěch či neúspěch americké politiky na Blízkém východě se nyní stal zkouškou amerického globálního vedení. Během studené války závisela vedoucí role Ameriky ve svobodném světě na jejím postavení na centrální frontě boje v samotné Evropě. A zde bylo vybojováno konečné vítězství Ameriky. Americká invaze do Iráku proměnila trýznivou krizi na středním východě za Reagana, Bushe a Clintona z chronického problému v těžké dilema. Vyhrát nebo prohrát. Ztráta dominantní role Spojených států v regionu by měla katastrofální důsledky pro americkou politiku v Evropě a na Dálném východě. Ani američtí transatlantičtí spojenci, ani Čína a nebo Japonsko by nezůstali lhostejní, kdyby americkou blízkovýchodní politiku podporoval vysoce radikalizovaný, výrazně protiamerický posun vedoucí k vleklému asymetrickému boji alžírského typu proti Americe a jejímu klientovi v regionu, Izraeli. Státy Blízkého východu, zejména exportéři ropy, by museli jednat, hledat nové oblasti, kam investovat svůj kapitál a trpělivě hledat ochranu před rostoucími mocnostmi, jako je Čína, aby přežili v tak turbulentním prostředí. Události z 11. září nevedly jen do Bagdádu. Donutili Bushe také zásadně změnit politiku USA v dlouhém, tragickém a stále násilnějším izraelsko-palestinském konfliktu. Clintonův dílčí postoj k Izraeli, emocionální, ale z geopolitického hlediska nepřesvědčivý, se s jeho přístupem proměnil v otevřenou solidaritu, totiž touhu vzít jednostranně interpretované fight ad sumpli za základ konečného řešení. Taková fakta rychle následovala. Americko-izraelské spiknutí s cílem svrhnout palestinského vůdce Yasira Arafata z politické scény, protože byl považován za překážku americko-izraelské politiky. Používání neustálého fyzického tlaku Izraelců na Palestince. Lhostejnost USA k pokračující expanzi osad na západním břehu. A preventivní použití síly k fyzickému odstranění cílených jedinců, bez ohledu na oběti a vedlejší škody, v reakci na palestinské teroristické útoky. Jeden takový čin zničil iniciativu, která mohla vést ke konstruktivnímu průlomu v izraelsko-arabských vztazích. V polovině února 2002 členové Ligy arabských států na popud saúdského prince Abdulláha navrhli plně navázat diplomatické vztahy a normální obchodní styky s Izraelem a rovněž poskytnout bezpečnostní záruky výměnou za mír založený na vzájemném uznání ze strany izraelská a palestinská strana hranic, které existovaly v Nuna 1967. Jen o několik dní později byla vyhlídka dokonce na diskusi o návrhu zmařena krvavým sebevražedným útokem na izraelské občany. To zase přimělo premiéra Sharona, aby provedl odvetný akt proti celé palestinské samosprávě prostřednictvím rozsáhlé vojenské operace na západním břehu Jordánu. Palestinská samospráva přestala fungovat a Arafat se ocitl v domácím vězení a zůstal v této pozici, dokud nebyl převezen do nemocnice, kde zemřel. Prezident Bush plně podpořil izraelské akce, což v podstatě znamenalo, že autonomní palestinský partner v procesu vyjednávání přestal existovat. Vojenská účast na invazi do Iráku, březen 2003 vojenská účast v poválečném pacifikaci, srpen 2006 připravil Brett Atkins místo toho existuje americko-izraelské politické spojenectví založené na víře, že mír nakonec přijde, když si slabší strana uvědomí, že nemá jinou možnost. Spojené státy získaly souhlas Izraele s možným budoucím dvoustátním řešením zahrnujícím izraelské soužití s novým palestinským státem. Tento návrh formálně učinil Bush ve svém projevu v Růžové zahradě Bílého domu v červnu 2002, ačkoliv americká strana se zdržela jasného postoje k tak obtížným otázkám, jako je skutečné územní urovnání a rozdělení Jeruzaléma. Datum realizace plánu bylo stanoveno na rok 2005, ale jeho parametry v souladu s preferencemi Izraele zůstávají záměrně vágní. Brzy bylo celému regionu jasné, že společné určování politické linie USA dvojicí Bush s Sharon byla jen hra určená k získání času. Poté, co Bush oslavil Sharona jako muže míru, bylo několik následujících let poznamenáno pomalými americkými mírovými iniciativami, periodickým teroristickým zabíjením rozčarovaných Palestinců, smrtící odvetou rozzlobených Izraelců, pokračující radikalizací Palestinců a rozšiřováním izraelských osad. Rok po začátku války v Iráku se plán na vytvoření palestinského státu do roku 2005 omezil na to, že Spojené státy schválily návrh premiéra Sharona z dubna 2004 na jednostranné stažení Izraele z pásma Gazy.
prezident Bush to nadšeně podpořil jako nabídku Palestincům šanci nastolit reformovanou, spravedlivou a svobodnou vládu, aniž by se zmínil o časovém rámci pro vytvoření palestinského státu. Bushovo zelené světlo znamenalo, že dokud tento stát nevznikne, budou Izraelci moci vytvořit více fait adsum plis, které určí povahu konečného urovnání. Jednostranné rozhodnutí postavit masivní zeď podél celé izraelsko-palestinské hraniční linie, vedoucí převážně na palestinské straně v určité vzdálenosti od linie z roku 1967, bylo jedním z rozhodujících faktů. Souhlasem s tímto a pokračující výstavbou osad se Spojené státy vzdaly skutečné zprostředkovatelské role v konfliktu, který spolu s válkou v Iráku nadále utvářel politický postoj vůči Spojeným státům ze strany politicky aktivovaného obyvatelstva regionu. Za Bushe se tak politika USA na Blízkém východě jako celku stala strategicky namířenou proti sobě samé. Nejenže ignorovala skutečnost, že Izraelci a Palestinci, ponecháni svému osudu, nikdy nebudou schopni vyřešit své neshody sami. Ignorovala také skutečnost, že Izrael, bez ohledu na to, jak nadřazená je jeho vojenská síla svým sousedům, nikdy nebude schopen prosadit trvalé urovnání pouze silou. Takové urovnání nelze přijmout, vyvolá nelibost a vyvolá periodické násilí. A to vše půjde na úkor amerických zájmů v regionu. Transformace Spojených států z prostředníka mezi Izraelci a Araby na zastánce Izraele měla paradoxní účinek. Snížila schopnost Spojených států uplatňovat rozhodující vliv na vývoj, tedy na dosažení míru, nebo dlouhodobě posilovat bezpečnost Izraele. Místo toho se Spojené státy prostě stále více zapletly do regionu, který se stále více radikalizuje a tím se hranice americké vojenské síly protahují. Izrael je mezitím povzbuzen ve svém trvání na pokračování budování osad v době, kdy jeho odhodlání spoléhat se na sílu jen zvyšuje počet Arabů ochotných zemřít ve vleklém historickém konfliktu s Izraelem. V roce 2006 už mělo být jasné i Bushově administrativě, že ani Spojené státy, ani Izrael, sami nebo společně, nemají sílu rozdrtit a předělat Blízký východ úplně tak, jak chtěli. Tento region je příliš velký, jeho obyvatelé jsou stále méně zastrašováni a stále více sžírá nenávist, hněv a zoufalství. Stále více lidí je ochotno zapojit se do organizovaného odporu nebo bezohledného teroru. A čím více budou Spojené státy a Izrael reagovat rozšiřováním a zvyšováním úrovně svých protinásilných opatření, tím hlouběji budou vtaženy do dlouhé a rozšiřující se války. Tento chybný postoj USA je zatížen dvěma dlouhodobými nebezpečími. Za prvé, Spojené státy nakonec ztratí všechny své arabské přátele a s tím i možnost je ovlivňovat, což bude mít za následek, že všechny záměry a cíle Spojených států na Blízkém východě budou politicky odmítnuty. Za druhé, Izrael se ocitne zapletený do dlouhodobé asymetrické vojenské konfrontace, která nahlodá jeho technologickou vojenskou výhodu a vystaví jej smrtelným rizikům. Navíc, vzhledem k domácí politické realitě Ameriky, tlačí tyto typy rizik Spojené státy k tomu, aby zvýšili svou vojenskou angažovanost v regionu, aby byli schopni dále potlačovat vzdálenější hrozby pro Izrael. Během 90 let uvalila kongresová legislativa na americké transakce s Iránem embargo. Za Bushe antagonismus vůči Iránu ještě zesílil a Irán samotný byl prohlášen za jednu z hlavních osy zla, stát, který hraje roli hlavního sponzora terorismu a představuje potenciálně smrtelnou hrozbu nejen pro Izrael i přes jeho tajný jaderný arzenál, ale dokonce i pro samotné Spojené státy, vyzbrojené desítkami tisíc jaderných zbraní a mající mnoho prostředků k jejich dodání. Náš dobrovolný zákaz vážných transakcí s Teheránem krátce po pádu Bagdádu vedl k ostře negativní reakci Spojených států na iránské intuice ohledně možnosti širokého dialogu zahrnujícího jak bezpečnostní, tak ekonomické otázky, včetně problému jaderných záruk a i řešení založené na izraelském vzorci dvou států palestinský konflikt. Koncem roku 2001 následovalo toto vyšetřování po překvapivě užitečném iránském úsilí o konsolidaci afghánské vlády poté, co Spojené státy svrhly režim Talibanu. Celkovým efektem politiky, nebo spíše postoje, založené na ostrakismu bylo posílení fundamentalistických prvků v iránské nadvládě, zatímco Irán nadále soustavně a tajně prováděl jaderný program, který byl přinejlepším nejednoznačný. Přestože Iránci vehementně trvali na tom, že jejich cílem není získat jaderné zbraně, významný pokrok v programu za posledních zhruba 10 let dal Iránu příležitost takové zbraně získat. Bushova rétorická odsouzení a pokusy o izolaci Iránu udělali jen málo pro objasnění situace nebo poskytli základ pro její účinné řešení. Na konci jara roku 2006 byly Spojené státy nakonec nuceny zaujmout odlišný postoj, vedený dvěma vnějšími faktory.
uvědoměním si, že nákladná válka v Iráku činí použití síly proti Iránu méně atraktivní a rostoucím povědomím o marnosti amerických snah podniknutých z velké části osamoceně za Clintona a Bushe vypořádat se s podobným jaderným problémem vytvořeným Severní Koreou. V druhém případě byly Spojené státy začátkem roku 2004 nuceny pod tlakem zemí v regionu výrazně změnit svůj přístup. Ani Čína, ani Rusko nebyly připraveny následovat Ameriku v uplatňování tvrdého mezinárodního ostrakismu vůči Severní Koreji. Ukázalo se tedy, že naději na dosažení přijatelného řešení nabízí pouze mnohostranné regionální úsilí povzbudit Severokorejce k sebeovládání. Jednání šesti zemí, která oficiálně začala v roce 2004, sestávajících ze Spojených států, Čínské lidové republiky, Japonska, Ruské federace, Jižní Koreje a Severní Koreje, byla silným potvrzením toho, že bezpečnost Dálného východu vyžaduje určitou formu společné mezinárodní akce. Stejná logika, mnohem neochotněji přijímaná v Bushově Bílém domě, nakonec zvítězila ve vztahu k Iránu. Rozhodnutí prozkoumat možnost jednání s Iránem bylo považováno za zradu neokonzervativních fanatiků, kteří doufali v přímou vojenskou akci Spojených států s cílem zničit hlavní iránská jaderná zařízení nebo dokonce změnit režim země. Vojenská omezení v důsledku dopadu neúspěšné války v Iráku na americkou armádu a politické úvahy, zejména námitky Evropské unie a Ruska proti americkému použití síly, si vynutili rozhodnutí prozkoumat možnost seriózních jednání založených na obou lákavé nabídky a využívání sankcí. Pokračující nestabilita na Blízkém východě však znamená, že v případě dalšího rozvoje krize by se stále mohla objevit militantní varianta. Náhlý střet mezi Izraelem a Iránem, nebo jednoduše iránská zatvrzelost a hrubá chybná kalkulace, by mohly vzplanout nálady vedoucí k jednostranné akci Spojených států. Ale iránský problém ukázal, že ani Bushova administrativa se nemohla donekonečna vyhýbat potřebě prosazovat realisticky zdravou politiku. Pět let vytváření dalších nových realit se ukázalo být mnohem dražší, jak interně, tak externě, než mohli prezident a jeho poradci očekávat. Trápná situace administrativy v Iráku vytvořila silný tlak na vyjednané urovnání, obnovení transatlantického vzájemného respektu a užší strategickou spolupráci. Vzhledem k tomu, že nejen Velká Británie, Německo a Francie, ale také Rusko a Čína aktivně obhajovali určitý druh kompromisu s Teheránem, se iránská otázka stala katalyzátorem potenciálně velmi významné změny naší strategie, i když bez velkého přání. Ve vztazích USA s Ruskem a Čínou se také stalo nezbytným vyrovnání založené na realitě. Ačkoliv v říjnu 2004 Condoleezza Riceová, tehdejší Bushova poradkyně pro národní bezpečnost, v rozhovoru pro přední americké noviny řekla, aniž by zapomněla na své vlastní zájmy, že za Bushe dosáhly Spojené státy nejlepšího vztahu s Ruskem než jakákoliv jiná administrativa USA. A nejlepší vztah s Čínou, jaký by měla jakákoliv jiná americká administrativa, žádný vztah nebyl tak blízký jako v nedávné minulosti. Navíc strategické vztahy mezi Ruskem a Čínou byly stále těsnější než vztahy obou zemí se Spojenými státy. Vývoj vztahů mezi Spojenými státy a Ruskem začal nezvyklým začátkem krátce po Bushově první inauguraci. V polovině roku 2001 podnikl nový prezident cestu do Evropy, během níž se v hlavním městě Slovinska krátce setkal s novým ruským prezidentem Vladimirem Putinem, bývalým plukovníkem KGB. Jednání trvalo 90 minut. Protože polovinu této doby zabral oficiální překlad, znamená to, že každá strana mluvila o něco déle než 20 minut. Po schůzce prezident řekl ohromeným zástupcům světového tisku, že dívali jsem se tomuto muži do očí a mohli jsem cítit jeho duši. Stručně řečeno, nezáleží ani na historii, ani na geopolitice, ani na životních hodnotách, ale na osobních vztazích, podobně jako mezi Clintonem a Jelcinem. Během několika příštích let Rusko neustále ustupovalo od chaotického skoku do demokracie, který učinilo na počátku 90 let. Ačkoliv tento politický neúspěch byl v souladu s Putinovým veřejně deklarovaným názorem, že rozpad Sovětského svazu byl největší geopolitickou katastrofou století, Bush své hodnocení Putina nezměnil, navzdory oživení autoritářských tendencí. Bush, který se konal v Camp Davidu v roce 2003, chválil ruského vůdce za jeho vizi Ruska jako země žijící v míru ve svých nových hranicích, se svými sousedy a se světem, jako země, kde demokracie, svoboda a právní stát vzkvétat. Bylo to asi 4 roky poté, co Putin zahájil brutální zásah proti Čečencům, který je stál životy 200 000 lidí.
Skutečnost, že Rusko mělo být krok za krokem zahrnuto do konzultací o Blízkém východě a vtaženo do konstruktivních vztahů s NATO, že dostalo souhlas ke vstupu do VTO a bylo dokonce zařazeno do G7, která se tak stala G8, praktický smysl, to znamená, že to byla politika založená na realitě. Je obtížnější ospravedlnit politiku založenou na hodnocení duše vůdce, pokud takové hodnocení vede k přehlížení rostoucích pokusů Ruska vnutit svou vůli několika nově nezávislým státům, které vznikly po rozpadu Sovětského svazu, zejména Ukrajině. Gruzie a Moldavska a její správa nad Běloruskem je poslední diktátorskou autokracií v Evropě. Ještě větší znepokojení vzbuzuje rostoucí strategické spojení Ruska s Čínou, kterého si Bush ani ministryně zahraničí Ryceová zřejmě nevšimli. Od nástupu Busha k moci se vztahy mezi Amerikou a Čínou vyvíjely poněkud nestabilně. Incident, který pramenil ze srážky mezi americkým průzkumným letounem letícím poblíž čínského pobřeží a čínským stíhacím stíhačem, vyvolal krátké vzplanutí napětí. Po vynuceném přistání poškozeného amerického letounu, čínská stíhačka se zřítila do moře a její pilot zahynul, byla jeho posádka nakrátko zatčena a obě vlády si vyměnily obvinění a protiobvinění. Incident byl však umlčen, posádka byla propuštěna a záležitost byla brzy vyřešena, ačkoliv Spojené státy byly nuceny se omluvit. Po tomto kyselém začátku následovaly relativně normální vztahy, které dříve udržovala Clintonova administrativa, dokud nebyly testovány neokonzervativní iniciativou zaměřenou na posílení neformálních, ale hlubokých vztahů Ameriky s Tchaj-wanem. Ministerstvo obrany se v osobě náměstka ministra aktivně zasazovalo nejen o zvýšení obranných schopností Tchaj-wanu, ale také o zahájení téměř formálního dialogu s tchajwanskými vojenskými představiteli ohledně bezpečnosti v bezprostřední blízkosti Číny. To bylo v rozporu s postojem Pekingu, že Tchaj-wan byl součástí jedné Číny, kterou dříve uznala republikánská a demokratická administrativa. Záležitosti nepomohlo ani intenzivní úsilí tchajwanských zástupců, podněcované jejich americkými příznivci uvnitř i vně administrativa, aby učinila krok k nezávislosti na pevninské Číně. Hodiny však nebylo možné vrátit zpět a opovrženíhodná realita opět diktovala potřebu vyrovnání. Následně proběhla výměna názorů na nejvyšší úrovni. Rychle se rozšiřující ekonomické vazby Ameriky s Čínou a rostoucí role Číny ve východní Asii a globální ekonomice přiměly administrativu, aby koncem roku 2001 prosazovala přijetí Číny do VTO. Čína se od té doby stala hlavním hráčem v šestistranných rozhovorech se Severní Koreou, čímž demonstruje svůj vzestup jako jedné ze světových velmocí. Čína se také brzy stala klíčovým účastníkem diskusí mezi USA, Velkou Británií, Francií, Německem a Ruskem o rizicích, která představuje íránský jaderný program. Přesto ani úspěch Bushovy administrativy při udržování vztahů mezi USA a Čínou by neměl zastírat skutečnost, že v polovině Bushova předsednictví byly zahraniční politiky Číny a Ruska v nejnaléhavějších otázkách k sobě blíže, než byl každý z nich na americkou politiku. Zájmy Číny a Ruska v nejpalčivějších otázkách jsou si bližší, než je každý z nich americké politice. Vezmeme-li Severní Koreu, Irán, Blízký východ a Střední Asii jako celek, zájmy Číny a Ruska se staly více kompatibilními. Oba režimy pohlížejí na americkou militantní podporu volební demokracie s nechutí. Každý z nich vidí v takovém vývoji jasné ohrožení vlastní politické stability. Mezi Vladimirem Putinem a Chu Jintchajem existoval pocit osobní příbuznosti, která měla kořeny ve stejně chladných, ale účinných stylech byrokratického vedení. Stojí za zmínku, že v případě Číny mohly být dlouhodobé historické křivdy umocněny osobní citlivostí ovlivněnou naprosto směšným přístupem Bushovy administrativy k návštěvě prezidenta Chu Jintchaja ve Washingtonu koncem jara 2006. Bílý dům odmítl uspořádat státní večeři na jeho počest. Na ceremonii po příjezdu do Bílého domu byla za hymnu Čínské republiky, jak se nazývá Tchaj-wan, vyhlášena čínská státní hymna. Huův oficiální projev v reakci na jeho přijetí byl přerušen výkřiky a poznámkami a ochrance Bílého domu nějakou dobu trvalo, než ty hejty odstranila. Pozdě večer byla povolena protestní demonstrace doprovázená křikem v Blair House, kde Hu pobýval. Během neformální večeře, která se konala ve městě, nebylo zajištěno tradiční provedení státních hymen a ceremonie vynášení vlajky. Vzhledem k tomu, že otázky formy jsou v čínské kultuře obzvláště důležité, tyto známky neúcty věci nepomohly. V každém případě rostoucí role Číny ve světě a proces obnovy Ruska vytvářejí nový prvek v geopolitickém uspořádání sil, který není otevřeně namířen proti Spojeným státům, jako předchozí čínsko-sovětská aliance, ale přivádí k životu, shodou regionálních zájmů a také společnou touhou, neotevřeně proklamovanou, přistřihnout rozepjatá křídla Ameriky.
Číňané tiše rozvíjejí spolupráci v Čínou vedené asijské komunitě, ve které by Spojené státy mohly hrát přinejlepším druhořadou roli, a Čína a Rusko se tajně dohodly na snížení vojenské přítomnosti ve střední Asii, kterou Amerika vytvořila v souvislosti se svým vstupem do Afghánistánu po 11. září. Čínský politický a ekonomický vliv je cítit na Blízkém východě i v Africe a rozvíjejí se i ekonomické vztahy mezi Čínou a Brazílií. Mezitím Rusko rozšiřuje své politické a vojenské vazby s Venezuelou a zároveň se snaží omezit americký vliv v bývalém sovětském prostoru. Zvyšující se závislost na ruských energetických zdrojích rovněž představuje riziko pro atlantickou solidaritu. Projekt severoevropsko-baltského plynovodu mezi Ruskem a Německem tak zvýšil obavy v Litvě a Polsku kvůli rostoucí zranitelnosti vůči ruskému energetickému vydírání. Schopnost Ameriky zapojit Čínu nebo Rusko do dlouhodobé podpory snah o omezení jaderných programů Severní Koreje a Iránu byla rovněž podkopána jednostranným rozhodnutím Bushovy administrativy, motivovaným především jejím přáním vybudovat koalici pro boj proti islámskému teroru, opustit opozice vůči indickému programu jaderných zbraní. Je pozoruhodné, že Spojené státy dosáhly takové dohody s Indií, aniž by akceptovali požadavek smlouvy o nešíření jaderných zbraní, který uznalo 5 jaderných mocností Amerika, Rusko, Velká Británie, Čína a Francie. Podepsat smlouvu zakazující veškeré jaderné testy a zastavit výrobu plutonia a vysoce obohaceného uranu pro jaderné zbraně. Čína oficiálně nepřijala druhou z těchto podmínek. Rozhodnutí posílit americko-indické strategické partnerství za podmínek vedoucích k rozšíření indického jaderného arzenálu by bylo zvlášť nepřijatelné pro Čínu, která do té doby fungovala na základě konceptu minimálního strategického odstrašujícího prostředku. Výrazný nárůst indického jaderného arzenálu by mohl jen povzbudit Peking, aby opustil své strategické sebeovládání. Tento krok USA nepochybně také způsobil, že Peking byl méně ochotný dbát amerického volání po pozicích vůči Severní Koreji a Iránu. Zdá se, že americký nerovný a povýšený přístup k jaderné otázce zesílil touhu Číny restrukturalizovat své mezinárodní vztahy. Jak její autorita roste, Čína se stále více považuje za hlavního globálního hráče, který se nechce vázat pravidly hry z velké části vymyšlenými během éry americké nadvlády. V návaznosti na mírovou politiku začala Čína otevřeněji vyjadřovat svůj záměr zaujmout nový přístup ke stávajícímu mechanismu mezinárodního urovnání. Jak napsal přední čínský zahraniční politický časopis, Čína musí převzít iniciativu a aktivně se podílet na reformě a restrukturalizaci mezinárodního systému, aby lépe odrážel zájmy a požadavky Číny. Jinak bude nucen buď z takového mezinárodního systému vystoupit nebo souhlasit s kontrolou ostatních, nebo bude muset napadnout systém Fajit a Cumpli. Vzhledem k tomu, že se Peking opatrně, ale vytrvale snaží posílit svou mezinárodní roli, pravděpodobně se zaměří na Blízký východ jako na svůj další cíl, protože expanduje mimo východní Asii. Aby si zde Čína zajistila své právoplatné místo, zdůrazňuje, že se může stát spolehlivým spotřebitelem ropy, konkurenceschopným dodavatelem spotřebního zboží a zbraní a přátelským politickým partnerem. Na rozdíl od Spojených států v posledních letech Čína nerespektuje autoritářské vládce a nepřipouští arrogantní postoj k náboženství a kultuře jiných národů. Arabové pravděpodobně neuslyší Čínu mluvit mentorským tónem, který se stal známkou zahraničně politických deklarací Bushovy administrativy. Pokud nebude revidována politika USA vůči regionu po 11. září, není těžké si představit, že by tam Čína získala dominantní vliv. Dlouhodobým zájmům Ameriky také škodí, že americké vedení postrádá pozornost k otázkám veřejného blaha v globálním měřítku. V letech 2001 až 2006, kdy došlo k humanitární tragédii v Darfuru, byl postoj USA k těmto událostem do značné míry lhostejný. Spojené státy se nejen odvrátily od Mezinárodního trestního soudu, protože jej považovali za hrozbu pro svou suverenitu, ale také využili své politické páky k tomu, aby získali od spřátelených zemí zvláštní status pro americký vojenský personál s vyloučením možnosti uplatňovat proti nim sankce. Kjótský protokol se stal obětním beránkem pro skeptiky globálního oteplování v Bílém domě, přestože velká část americké veřejnosti sdílí znechucení administrativy z tohoto problému. Mezinárodní průzkum mezi těmi, kteří o globálním oteplování slyšeli, zjistil, že pouze 19% Američanů uvedlo, že jsou tímto problémem vážně znepokojeni, ve srovnání se 46% ve Francii, 66% v Japonsku, 65% v Indii a 34% v Rusku.
Stak lhostejným postojem podporovaným oficiální skepsí není divu, že velká srovnávací studie Univerzit Yale a Columbia, připravená počátkem roku 2006 Světovým ekonomickým fórem, umístila Spojené státy za nejvyspělejší země v míře pozornosti věnované otázky životního prostředí. Během Bushova předsednictví byla jednání v topokole z Doha zmařena střety amerických a evropských názorů na otázku zemědělských dotací, což se stalo překážkou širšího globálního urovnání obchodních otázek, které naléhavě potřebovaly řešení pro nejchudší a na zemědělství závislé zemí. V roce 2001 nejbohatší země světa slíbily, že kolo z Doha bude rozvojovým kolem zaměřeným přímo na nápravu minulých nerovností a vytvoření nových příležitostí pro chudší země. Vzhledem ke zjevnému nedostatku amerického vedení a hádkám mezi Spojenými státy a Evropskou unií ohledně liberalizace zemědělství se tento slib začal jevit jako horizont, který se vzdaluje, jak se k němu přibližujeme. Mezitím jak Spojené státy, tak Evropská unie a také Japonsko poskytují svým zemědělcům obrovské dotace. V roce 2005 jim Spojené státy poskytly 43 miliard dolarů, Japonsko 47 miliard a Evropská unie 134 miliard dolarů. Sobecké zájmy učinili Američany a Evropany lhostejnými k problému nejistoty začínajících průmyslových odvětvích chudších zemí před konkurencí vyspělých zemí. V neposlední řadě Spojené státy jednoduše nedokázaly dostát svému závazku z Monterrey z roku 2002 vyvinout konkrétní úsilí k podstatnému zvýšení úrovně rozvojové pomoci. Spojené státy zároveň drží Světovou banku pevně v rukou s odůvodněním, že je jejím největším dárcem a byly velmi zdrženlivé ohledně rozvojového programu Tisíciletí osn, jehož cílem je snížit celosvětovou chudobu, hlad a nemoci. Navzdory oficiální rétorice o soucitu, Spojené státy na základě příjmu na hlavu zůstávají jedním z nejméně štědrých dárců pro nejchudší země světa. Není velkou útěchou, že na ropu bohaté Rusko vypadá v tomto ohledu ještě hůř. Na druhou stranu aktivita Číny naopak roste. Vzhledem k tomu všemu není divu, že americké globální odcizení a rozšířené pochybnosti o Bushově vedení rostou. Jeden velmi významný fenomén se odehrává velmi blízko nás. V Latinské Americe narůstá souvislost mezi rozvojem demokracie a růstem protiamerických nálad. V minulosti se nejintenzivnější projevy masového antiamerikanismu omezovaly především na země s komunistickými režimy Castrova typu nebo s nacionalistickými režimy ceronistického typu, v poslední době však masová politická aktivita v Latinské Americe nabyla podoby populistické demokracie a Spojené státy se staly cílem sociální, ekonomické a politické nespokojenosti. Dvě země s největším počtem obyvatel v Latinské Americe již otevřeně vyjadřují své rozhořčení nad americkou politikou. Patří mezi ně Brazílie, nespokojená se slepou uličkou kola z Doha, a Mexiko, které je proti americké imigrační politice a dvousečným důsledkům severoamerické dohody o volném obchodu, zejména pro mexické zemědělství. Populistická nákaza se může brzy rozšířit do Střední Ameriky a všech karibských států. Tyto negativní mezinárodní trendy jsou dále umocněny poplašným tónem domácích prohlášení Bushovy administrativy ohledně nových globálních výzev terorismu. Rozhodla se vytvořit atmosféru všeobecného strachu tváří v tvář nejasné a nepředvídatelné hrozbě. V minulosti se prezidenty Spojených států v dobách národního ohrožení snažili projevit silné odhodlání a vytvořit atmosféru důvěry. Bylo tomu tak po Pearl Harboru a během nejhorších okamžiků studené války, kdy jaderný útok, ať už úmyslně zahájený nebo způsobený technologickou poruchou, mohl během několika hodin vést ke smrti více než 150 milionů lidí. Moderní hrozba terorismu se této úrovni ani nepřibližuje. Přesto, tváří v tvář možnosti nebezpečných, ale ojedinělých teroristických činů, považoval Bush za nutné prohlásit se za válečného prezidenta. Tento oficiální krok vyvolal ve veřejnosti obavy a vyvolal množství odborníků na terorismus, kteří prováděli apokalyptické předpovědi. Média se téměř denně předháněla ve vymýšlení různých hororových scénářů. V důsledku toho se odolnost národního ducha změnila v posedlost strachem. S šířením obležených nálad hrozí, že se Amerika stane společností lidí, kteří se bojí opustit své domovy, izolovaní od zbytku světa. Tradice národních občanských práv a schopnost být příkladem inspirující důvěry ve ctnosti demokracie upadaly. George II. Bush jako třetí globální vůdce nepochopil historický okamžik a během pouhých 5 let nebezpečně podkopal geopolitickou pozici Ameriky. Při hledání politiky založené na iluzi, že jsme nyní impérium a když jednáme, vytváříme svou vlastní realitu, uvrhl Bush Ameriku do nebezpečí. Evropa se nám stále více vzdaluje. Rusko a Čína se staly sebevědomějšími a jednají koordinovaněji.
Asie se od nás odvrací a organizuje se, zatímco Japonsko tiše přemýšlí, jak nejlépe zajistit svou bezpečnost. Latinskoamerická demokracie se stává populistickou a antiamerickou. Blízký východ se štěpí a je na pokraji exploze. Svět islámu je živen rostoucími náboženskými vášněmi a protiamerickým nacionalismem. Průzkumy veřejného mínění po celém světě ukazují, že americká politika vzbuzuje obavy a dokonce opovržení. Z toho plyne, že příští americký prezident bude muset vyvinout obrovské úsilí, aby obnovil legitimitu Ameriky jako primárního garanta bezpečnosti a aby znovu navedl Ameriku na společnou cestu k řešení sociálních problémů světa, který je již politicky probuzený a odolný k imperiální nadvládě. Arnold Toynbee ve své klasické studii historie připisoval pád impérií nakonec sebevražednému státnictví jejich vůdců. Americká spása může spočívat v tom, že na rozdíl od císařů jsou američtí prezidenti, včetně katastrofických selhání, omezeni na 8 let ve funkci. 6. Po roce 2008 a druhá šance Ameriky, každý ze tří globálních vůdců definoval svůj vlastní účel. Bush první byl policista, který se při udržování tradiční stability spoléhal na sílu a právní stát. Clinton byl zastáncem sociální péče, který doufal, že využije globalizaci k dosažení pokroku. Bush byl mužem činu, který využil obav, které vyvstaly v jeho vlasti, k vedení války proti silám zla, které sám vyhlásil kvůli vznikající realitě. Každý prezident tedy svým způsobem vycházel z pohnutek amerického lidu, jehož reakce zvyšovala silné či slabé stránky vůdce. Každý by se mohl účinně chovat jako globální vůdce pouze tehdy, pokud by se jeho smysl pro historický okamžik shodoval s instinktivním cítěním amerického lidu a pokud, ačkoliv je to velmi obtížné určit, jeho chápání globální výzvy se v duchu a podstatě shodovalo s politické a společenské změny probíhající ve světě. Závěr, který z toho vyplývá, je tedy nepřímým hodnocením schopnosti Ameriky dlouhodobě uplatňovat efektivní globální vedení. Před více než třemi desetiletími vynikající francouzský politolog a historik Raymond Aron ve svém monumentálním díle Imperial Republic napsal o roli Ameriky ve světě. Národní zájmy Spojených států nepřitahují přízeň ani loajalitu, dokud nebudou obecně vnímány jako v souladu s mezinárodním řádem, řádem síly i práva. Je docela rozumné litovat minulosti, kdy chladnokrevně a nemorální diplomacie byla pouze sofistikovaným prostředkem vlivu a uměním kontroly. Ve 20. století síla velmoci klesá, pokud přestane sloužit myšlence, zvýraznění přidáno. Poslední věta je velmi důležitá. Dnes funkce globálního vůdcovství vyžaduje hluboké pochopení ducha doby světa, který je rušný, interaktivní a motivovaný vágním, ale stále běžnějším pocitem převládající nespravedlnosti v životních podmínkách. Rostoucí intenzita politických emocí může být buď nasměrována do konstruktivních kanálů, nebo být zneužita demagogy a fanatiky v globálních požárech konfliktů. V době po studené válce může být Amerika rozhodujícím faktorem při určování, který z těchto dvou trendů bude převládat. Nastal proto čas zhodnotit, jak dobře si Amerika vedla na světové scéně od roku 1990 pod vedením svých prvních tří globálních vůdců. Jak vedla Amerika? Krátká odpověď zní, je to špatné. Zatímco americká moc je v roce 2006 pravděpodobně větší než v roce 1991 podle některých měřítek, jako je vojenská síla, schopnost země podněcovat, galvanizovat, určovat směr a tím utvářet globální realitu výrazně oslabila. 15 let po své korunovaci globálním vůdcem stojí Amerika jako osamělá, obávaná demokracie ve světě, který je jí politicky nepřátelský. Hlavní geopolitické trendy nepříznivé pro Spojené státy 2006. Rostoucí nepřátelství vůči západu v celém islámském světě. Výbušný střední východ. Dominantní Irán v Perském zálivu. Nestabilní, jaderně vyzbrojený Pákistán. Neloajální a nespokojená Evropa. Uražené Rusko. Čína, zaneprázdněná organizováním východoasijské komunity. Japonsko, izolovanější v Asii. Populistická protiamerická vlna v Latinské Americe. Zhroucení režimu nešíření jaderných zbraní. Při zpětném pohledu výkon Ameriky ve třech hlavních pilířích jejího globálního vedení zaostával za tím, co bylo možné. Pocity nejistoty se staly všudy přítomnější, přestože počet konfliktů, ke kterým dochází po celém světě, se od konce studené války ve skutečnosti snížil. Čtyři další země získaly jaderné kapacity, dvě jsou zcela zřejmé a dvě jsou skryté. Pokrok v oblasti sociální péče byl omezený a sporadický a otázky životního prostředí se nestaly vysokou prioritou.
Částečně v důsledku všech těchto neúspěchů americké vedení ztratilo velkou část své legitimity, důvěryhodnost amerického vedení po celém světě byla podkopána a morální pozice Ameriky se oslabila. Pokud by na počátku 90. let světové veřejné mínění dostalo příležitost vybrat si jeden stát jako nejžádanějšího organizátora globální bezpečnosti, drtivá většina by si vybrala Ameriku. V roce 2006 by tomu bylo jistě jinak. Vina za to padá na bedra tří prezidentů, z nichž každý vedl první globální supervelmoc po svém. První nedokázal využít příležitosti Ameriky, druhý se ve snaze příliš uspokojil a třetí proměnil svou příležitost v ránu, kterou si sám způsobil a bezohledně způsobil všeobecné nepřátelství vůči Americe. Bush první správně zareagoval na nebezpečný proces kolapsu Sovětského svazu a projevil dovednost a diplomatickou rafinovanost. Hlavním nedostatkem jeho administrativy bylo, že nedokázala dát žádnou vážnou podstatu svému tak často používanému heslu o novém světovém řádu v době, kdy celý světový systém byl nejen poddajný, ale také aktivně reagoval na politické a morální vedení. Amerika. Je ironií, že Bush první selhal v oblasti, kde měl jasnou převahu. V mocenské politice. Připustil, že jeho hlavní úspěch, vypuzení Saddáma Husajna z Kuvajtu v roce 1991, provedené s úžasnou vojenskou účinností a podporované obratně zorganizovanou politickou koalicí, která zahrnovala arabské státy, byl strategicky neúplný. Toto vítězství bylo třeba využít k prolomení vznikající slepé uličky na Blízkém východě. Místo toho eskalovala izraelsko-palestinská nevraživost a nevyřešené konflikty zdědili Bushovi nástupci, přestože region byl tehdy vstřícný k rozhodné diplomatické iniciativě podpořené úspěšným použitím síly. Irák, ve stavu sváru, byl ponechán svému osudu. Saddámova porážka nebyla využita k zahájení dialogu s Íránem. Afghánistán, právě osvobozený od sovětské invaze, byl zcela ignorován. Antiamerikanismus se v regionu dále šířil. Clinton, zpočátku méně zaujatý světovými záležitostmi, nahradil nový světový řád konceptem nevratné globalizace. Prohlášení o jeho nevyhnutelnosti však příhodně zbavilo nového globálního lídra povinnosti vytvořit cílenou strategii a implementovat ji. Přesto úspěšně překonal dva geopolitické problémy. Po dlouhém váhání během svého druhého funkčního období přistoupil k rozšíření NATO, čímž připravil půdu pro následné rozšíření Evropské unie a postupně zahájil kolektivní vojenskou operaci na Balkáně v reakci na brutální etnické čistky, které tam probíhaly. Při absenci rozhodnější strategické jistoty však podlehl tehdy převažujícímu nepříteli dneška, nestálosti podporované různými nátlakovými skupinami a Blízkému východu věnoval jen sporadickou pozornost. Jeho reakci na každou ze tří doutnajících situací v regionu vážně zkomplikovaly domácí tlaky v Americe. Íránský problém byl uměle spojen s Libyí legislativou kongresu, Irák, ponechaný svému osudu, byl zmítaný a nevyřešený izraelsko-palestinský konflikt po atentátu na premiéra Rabina byl ve slepé uličce. Rabinova smrt byla v Izraeli signálem pro odbočku doprava, která ve Spojených státech postupně vedla k alianci, která jako houby po dešti vznikla mezi neokonzervativními nátlakovými skupinami a křesťanskou pravicí. Během tohoto procesu se postoj USA, opět ovlivněný domácími okolnostmi, zejména izraelskou lobby, posunul od nestranného zprostředkování k podpoře Izraele v jeho touze oddálit konečné řešení. V důsledku toho se zprostředkovatelská kapacita Ameriky výrazně snížila. Clintonová zdědila Ameriku bez globálního rivala, ale nevyužila příležitosti k vytvoření širšího rámce pro urovnání, které by mohlo odvrátit některá hrozící nebezpečí. Váhavý byl i přístup k problému šíření jaderných zbraní. Vážný pokus řešit globální sociální problémy by od amerického lidu vyžadoval určitou zdrženlivost, ale prezidentovi vlastní sklony k takové změně nálady občanů pravděpodobně nepřispějí. Země si jen stěží uvědomovala vlnu rozhořčení a rostoucí netrpělivosti v očekávání změn, které se zvedají po celém světě a které byly příčinou. Za Bushem ležela zahraniční politika ladem 6 měsíců, než byla vyburcována teroristickým útokem z 11. září. Svět se shromáždil kolem Ameriky, což dává Washingtonu jedinečnou příležitost vytvořit globální koalici. Bohužel, zahraniční politika, kterou prezident prosazoval, se stala otevřeně jednostranou, kdo není s námi, jde proti nám, demagogickou, generovanou strachem a vyvolávající strach, politicky využívající heslo jsme národ válčící. To nakonec uvrhlo Ameriku do samotné války, jejíž volba byla učiněna v Iráku.
kvůli Bushově jednostrané, sebespravedlivé zahraniční politice po 11. září přestává být socha svobody v očích mnoha lidí po celém světě symbolem Ameriky a tímto symbolem se stává koncentrační tábor Guantánamo Bay. Amerika ospravedlňuje svou válku v Iráku demagogií, podporovanou pochybnými obviněními a doprovázenou nákladnými sebeklamy, které zintenzivňují mnoho konfliktů v regionu, navzdory prohlášením, že to vše vede ke zrodu nového, demokratičtějšího Blízkého východu. Americké veřejné mínění, které zprvu vřele podporovalo prezidentovu bojovnou rétoriku, se kvůli svým většinou nejasným názorům na budoucnost rozdělilo do protichůdných skupin. Minulé úzkosti a strachy byly ještě zesíleny. Globální vedení. Prezidentovo vysvědčení v tomto ohledu je nyní na místě položit si otázku. Co by mohlo být? Mohl by být svět jiným místem, kdyby se tři globální lídři chovali jinak? Historii sice nelze přetáčet jako magnetofon, ale promyšlená reflexe založená na známých faktech má své výhody. Dalo by se například uvažovat, že v období po studené válce propásla americká politika dvě velké historické příležitosti. První, za který je třeba sdílet vinu, je neschopnost využít vítězství ve studené válce k vytvoření nebo dokonce do určité míry institucionalizaci atlantického společenství se sdílenou strategickou vizí globální perspektivy. Od roku 1991 byly chvíle, kdy se obě strany atlantického společenství angažovaly ve společné věci. Během první války v Perském zálivu, během intervencí NATO v Bosně a Kosovu a v Afghánistánu po 11. září. V těchto případech bylo vyvinuto vědomé úsilí o posílení spolupráce, což zajistilo úspěch. Rozšíření NATO a Evropské unie vytvořilo optimistickou historickou perspektivu, která by mohla záměrněji povzbudit transatlantické rozhodování zaměřené na udržení míru a nešíření jaderných zbraní. Tímto způsobem by se mohl vytvořit zvyk vytvářet politiky společně a sdílet břemeno jejich provádění. Totéž lze říci o dlouhodobých zájmech Ameriky a Evropy na společném vytváření globálního ekonomického řádu, který by stále více odpovídal požadavkům rozvojových zemí na větší rovnost a příležitosti. Amerika a Evropa by se společně mohly navždy stát rozhodující silou ve světě. Tím, že budou jednat odděleně a hlavně tím, že se budou mezi sebou hádat, se dostanou do slepé uličky a způsobí neklid. Během 15 let svého prvenství Spojené státy bohužel nevyvinuly žádné společné úsilí o zapojení Evropské unie do společného úsilí o organizaci globální spolupráce společným zapojením do chytřejšího plánování zahraniční politiky a rozhodování. Reakce USA na procesy expanze a posilování Evropy navíc v řadě případů naznačovaly úzkost až strach z toho, že Evropa, vedená společně Německem a Francií, možná nevyjde vstříc americkým zájmům. Tyto obavy přiměly Washington, aby nenápadně povzbudil Británii, aby byla více atlantická než evropská. Londýn s tím ochotně souhlasil. Je pravda, že Evropané potřebovali americkou podporu, aby spojili své síly ve skutečném partnerství. Tlak na politickou integraci po zavedení eura rychle opadl a konečným výsledkem bylo odmítnutí přijmout navrhovanou evropskou ústavu. Francie cítila, že její role zakladatele evropské jednoty byla zmenšena vznikem sjednoceného a politicky angažovaného Německa a byla v pokušení hrát kartu zvláštního vztahu mezi Paříží a Moskvou. Ta nakonec hnutí vedla k odmítnutí evropské ústavy, kterou dříve prosazovala. V dalších strategických oblastech by se mohla rozvíjet vědomější spolupráce mezi Spojenými státy a Evropskou unií. Pokus vtáhnout Rusko do užších vztahů s atlantickým společenstvím by mohl být úspěšnější, pokud by Spojené státy a Evropská unie projevily společnou touhu tak učinit a zároveň by Rusko připravilo o iluze způsobené jeho imperiální nostalgií ohledně nového nezávislé státy vzniklé na místě bývalého Sovětského svazu. Na obou stranách byl postoj Západu nejednoznačný a protichůdný. Přestože bylo jasné, že Rusko není připraveno na skutečné členství v Evropské unii ani v NATO, nikdy nemělo pocit, že by mohlo mít nějaký zvláštní vztah s klíčovými institucemi těchto komunit. A co je horší, západní spojenci nikdy nevysvětlili Moskvě, že riskuje izolaci, pokud si jako cestu svého vnitřního rozvoje zvolí obnovení autoritářství a bude následovat neoimperialistickou taktiku vůči Moldavsku, Ukrajině a Gruzíncům, nemluvě o tragickém problému Čečensko. Místo toho bylo Rusko neustále vychvalováno jako nová demokracie a jeho vůdci byli neustále podporováni. Jednotná a skutečně koordinovaná transatlantická politika by také mohla vést k včasné a účinnější reakci na hrozbu šíření jaderných zbraní, především z Iránu a mezitím z Indie a Pákistánu. Je nešťastné, že Spojené státy byly ve svém přístupu k nešíření zbraní velmi selektivní, podporovali nebo zavírali oči před použitím jaderných zbraní svými přáteli.
V polovině roku 2006 mezinárodní komise organizovaná Švédskem informovala generálního tajemníka OSN, že snahy o zastavení šíření jaderných zbraní se z velké části zastavily kvůli nedostatku vedení USA. Postoj Washingtonu k proliferaci byl kritizován a zpráva varovala, že pokud Amerika nevede, dojde k dalším jaderným testům a novým závodům v jaderném zbrojení. Centrální pozice Atlantického společenství v moderním světě státy NATO EU ekonomická a vojenská síla Atlantického společenství zničení těžiště světa. Země NATO a EU, kde v nich žije pouhých 13% světové populace, tvoří 63% celosvětového HDP. V roce 2005 vyrobili více než 27 bilionů dolarů ve zboží a službách a tvořili více než 77% globálních vojenských výdajů, přičemž jen v roce 2005 přesáhly vojenské výdaje 780 miliard dolarů. Připravil Brett Atkins ale místo toho, aby převzal vedoucí roli. Spojené státy mlčky schválily nahromadění jaderných zbraní v Indii a rozhodně se postavili proti snahám Iránu udělat totéž. Evropští spojenci Ameriky upřednostňovali jednání s Iránem, ale Washington přesvědčili, aby tuto možnost zvážil až v roce 2006. Soustředěné transatlantické úsilí o vyřešení blízkovýchodního konfliktu by také mohlo vytvořit základ pro vytvoření zóny bez jaderných zbraní na Blízkém východě, což by mohlo pomoci řešit vzájemně související problémy způsobené nedeklarovaným jaderným arzenálem Izraele a pochybným záměrem Iránu pokračovat svůj jaderný program. Rutinní proces upřímných transatlantických konzultací, vědomě zaměřených na posílení vzájemné důvěry, by také mohl pomoci překonat neřešitelnou bezvýchodnou situaci, která se objevila ve vztazích mezi severem a jihem kvůli pravidlům globalizace. Kolo z Doha, jednání v to, se z velké části zastavilo kvůli rozdílům mezi Amerikou a Evropou, které zemím jako Japonsko a Čína usnadnili ochranu jejich bezprostředních zájmů na úkor globálního blahobytu. Větší flexibilita ze strany Atlantického společenství by mohla ovlivnit Japonsko o zemědělských subvencích a Čínu o devalvaci měny a průmyslovém vývozu, aby zaujali spravedlivější pozici v obchodních jednáních. Existuje také bezpečnostní aspekt atlantického chápání toho, jak by věci měly být. Pokud by bylo Japonsko přímo zapojeno do transatlantické strategie, ono i Spojené státy by byly méně nakloněny soustředit se na zlepšování japonských obranných schopností, aby čelili rostoucí síle Číny. A to by zase umožnilo vyhnout se posilování nálad uvnitř čínské politické elity, zejména armády, ve prospěch posílení čínsko-ruských vazeb v bezpečnostních otázkách. Skutečnost, že Amerika během 15 let globálního vedení nedokázala dosáhnout rozhodnějšího pokroku v izraelsko-palestinské otázce, představuje další významné co kdyby. Pokud by k takovému pokroku došlo a pokud by byl provázen společným úsilím obou stran přijmout vyvážený kompromisní vzorec jasně nastíněný Spojenými státy a Evropskou unií, pak by se ve středu předešlo následnému zhoršení a nárůstu násilí. Východ a transatlantický vztah by byly definovány společným strategickým cílem a úplností. Rozhodný a úspěšný transatlantický tlak v 90 letech ve prospěch izraelsko-palestinského urovnání by zabránil riskantnímu vojenskému podniku v Iráku, který se stal porážkou samotných Spojených států. Místo toho se objevil izraelsko-palestinský pat, po němž následovala americká invaze do Iráku, která způsobila americko-evropskou roztržku. Pouze ti, kdo mají na věci osobní zájem, mohou tvrdit, že sílící izraelsko-palestinský konflikt nebyl příčinou nepřátelství Arabů vůči Spojeným státům. Destabilizační účinek tohoto nepřátelství, umocněného válkou v Iráku, vytváří potenciální riziko postupného vytlačení Spojených států z regionu. Ani vládnoucí elity regionu, ani Číňané nebudou tuto vyhlídku ignorovat. Zranitelné elity Blízkého východu potřebují zahraničního ochránce a Čína potřebuje stabilní přístup ke zdrojům ropy, které tyto elity ovládají. Každá strana tak má té druhé co nabídnout. Skutečnost, že se může objevit dohoda, která neslouží zájmům USA, by neměla být ignorována. Bude mít Amerika další šanci? Nepochybně. Do značné míry je to pravda, protože ani jedna strana není schopna hrát roli, kterou je Amerika potenciálně schopna sehrát a kterou by měla hrát. Evropě stále chybí potřebná politická jednota a vůle být globální mocností. Rusko se nemůže rozhodnout, zda chce být autoritářským, imperialistickým, sociálně zaostalým euroasijským státem nebo skutečně moderní evropskou demokracií. Čína rychle stoupá jako dominantní velmoc na Dálném východě, ale má protivníka v Japonsku a stále není jasné, jak Čína vyřeší zásadní rozpor mezi svobodným ekonomickým rozvojem a byrokratickým centralismem svého politického systému.
Indie musí ještě prokázat, že dokáže udržet jednotu a demokracii, pokud se její náboženská, etnická a jazyková rozmanitost stane politickou zátěží. Monopol Ameriky na vojenskou sílu v globálním měřítku, její ekonomika, která nemá obdoby, a její kapacita pro technologické inovace nesrovnatelná, to vše dohromady dává Americe jedinečný globální vliv. Navíc existuje rozšířené, ne-li otevřeně vyjádřené, praktické uznání, že mezinárodní systém potřebuje účinnou stabilizační sílu a že nejpravděpodobnější alternativou ke konstruktivní americké roli by brzy byl světový chaos. Chytrý globální vůdce IF by byl schopen využít toto porozumění k tomu, aby čerpal z jakékoliv zásoby dobré vůle vůči Americe. A přestože nepřátelství vůči Spojeným státům vzrostlo na bezprecedentní úroveň a ještě nedosáhlo svého vrcholu, Amerika, která uznává svou odpovědnost vyjádřenou v prezidentské rétorice, je citlivá na složitost mezinárodního prostředí a ve svých zahraničních jednáních hledá spíše soudržnost než tvrdost. Politické vztahy, zkrátka úplně na rozdíl od té, která podnikla nedávné dobrodružství, to je Amerika, kterou by většina světa stále ráda viděla v čele moderního světa. Ale nenechte se mýlit. Obnovení americké politické autority a legitimity bude vyžadovat roky oddaného úsilí a skutečné dovednosti. Příští prezident se musí strategicky poučit z nedávných chyb Ameriky i z jejich minulých úspěchů. Historické závěry samozřejmě nemohou sloužit jako základ pro konkrétní politická doporučení, která musí brát v úvahu změněné okolnosti, neočekávané události a nové výzvy. Ale kritické zamyšlení nad fakty, jak bylo shrnuto na předchozích stránkách, nám skutečně pomůže stanovit priority a připomene nám základní skutečnosti. To platí zejména pro nevyužitý potenciál Atlantického společenství a pro stále se zvyšující s nastolením míru na Blízkém východě. Amerika musí sklízet další výhody, kterých dosáhla dříve. Evropa byla po dlouhou dobu hlavní politickou arénou, hlavní kartou v politické hře. Vliv Ameriky byl převládající, protože její politika se vyznačovala moudrostí a umírněností. Její politika byla založena na silných spojenectvích a byla jasně zaměřena na sjednocení přátel a rozdělení nepřátel. Amerika energicky prosazovala strategickou doktrínu odstrašování a činila tak navzdory vysokému stupni nebezpečí, zejména v období, kdy Sovětský svaz dosáhl strategické parity se Spojenými státy, ve kterém probíhala studená válka. A navzdory skutečnosti, že jaderná válka mezi Spojenými státy a Sovětským svazem by mohla kdykoliv skončit smrtí 150 milionů lidí během několika hodin, američtí vůdci se neuchýlili ke strachu jako prostředku k udržení odhodlání země, je těžké si představit, že by se Eisenhower nebo Reagan mohli prohlásit za prezidenty války a trpělivě kombinovali vyváženou strategickou pevnost s diplomatickou flexibilitou. Tato politika se výrazně lišila od pozice, kterou země zaujala zejména po 11. září ve vztahu k výzvám, které představoval Blízký východ, region, který se stal novou centrální arénou a novými sázkami pro americkou supervelmoc. Politika rozdělila přátele Ameriky a sjednotila její nepřátele, strach se stal prostředkem k zajištění podpory této politiky a strategická netrpělivost a izolacionistická sebeostrakizace zúžila diplomatické možnosti Spojených států. Kromě těchto konkrétních problémů však přijatelnost Ameriky jako budoucího světového vůdce závisí na odpovědích na velké a obtížné otázky. 1. Povaha samotného amerického systému. Je americký systém strukturálně připraven formulovat a provádět globální politiky, které nejen chrání americké zájmy, ale také podporují globální bezpečnost a prosperitu? 2. Americký sociální model ve světě rostoucích očekávání. Je americká veřejnost připravena převzít globální vůdčí roli, která zahrnuje určitou míru zodpovědného sebeovládání, které vychází ze základního porozumění globálním trendům? 3. Americké hodnocení nového postavení ve světě. Má tato země intuici o tom, co globální politické probuzení znamená pro budoucnost Ameriky? Proces zahraniční politiky strukturální překážky, které omezují schopnost Ameriky formulovat a realizovat trvalé závazky vůči globálnímu vedení, jsou částečně zakořeněny v jedinečných okolnostech vzniku Ameriky jako národa. Ale jsou také výsledkem degenerace způsobené vlivem moderních komunikací a peněz na americký politický život. Americký ústavní systém s dělbou moci byl skvělým úspěchem. Vytvořila bezkonkurenční strukturu, která chrání svobodu jednotlivce a zároveň poskytuje proces křížové kontroly pro vnitrostátní rozhodování. Tento složitý mechanismus byl chráněn geografickou izolací Ameriky a v důsledku toho nedošlo k bezprostřednímu ohrožení bezpečnosti země. O více než 250 let později je americká supervelmoc hluboce propojena se světem a v tomto prolínání zaujímá ústřední místo.
A přesto její lídři, citliví na změny v zemi, ale často pomalu vnímající změny globální reality, mají tendenci utvářet politiky globálního významu především v souladu s vnitřními pobídkami. To přispívá k rozšířenému vnímání ve vnějším světě, z dobrého důvodu, že provinční Amerika vstupuje na světovou scénu se svými vlastními preferencemi, žhavými slogany a zvláštními zájmy. A rozšířená skepse ohledně vyhlášení války proti terorismu Spojenými státy je pouze odrazem tohoto nedávného trendu. Tento problém komplikuje nedostatek institucionálního mechanismu globálního plánování v exekutivě i zákonodárné složce vlády. Výkonná ani zákonodárná moc nevyvinula žádný formální proces pro rozvoj vize globální budoucnosti a konzultace o nezbytných politických opatřeních. Výkonná moc, známá svou slabinou v koordinaci plánování, má tendenci směřovat tyto záležitosti prostřednictvím Rady bezpečnosti státu, což má za následek nahrazení dlouhodobých zájmů krátkodobými. A legislativní odvětví soustředuje pozornost téměř výhradně na vznikající vnitřní problémy. Navíc jak výkonná, tak zákonodárná složka, žárlivé na své tradiční výsady, nespolupracují při formulování velké národní strategie. Prezidentovo výroční poselství kongresu by mohlo být připraveno po seriózní konzultaci s kongresem. Místo toho se stal z velké části každoroční přehlídkou vlasteneckých hesel, stranické gymnastiky, ozdobené určitým počtem ovací a účastí různých hrdinů sedících vedle první dámy. Slyšení v kongresu sotva vypadají lépe. Jejich hlavním cílem je odhalit nejnovější nedostatky výkonné moci, skutečné či neskutečné. Užitečnou novinkou by bylo zřízení stálého poradního orgánu zástupců zákonodárné a výkonné složky vlády pro plánování zahraniční politiky se společným aparátem. Vzhledem k tomu, že jeho primární funkcí by bylo připravovat plánování a jeho primární úlohou by bylo usnadňovat smysluplné konzultace mezi prezidentem a vedením kongresu, jeho aktivity by nepředstavovaly hrozbu pro oddělení pravomocí. Takový orgán by nenahradil výkonné pravomoci prezidenta, protože nerozhoduje. Ale pravidelné hloubkové společné zvažování globálních politických otázek vůdci kongresu by pomohlo vykrystalizovat širší a koherentnější směry. Větší soudržnost politik také vyžaduje vytvoření všudy přítomného dojmu, a to nejen doma, ale i v zahraničí, že některé aspekty zahraniční politiky USA lze vyjednávat. Rostoucí role lobbystů v zahraniční politice ve Washingtonu je příčinou i odrazem tohoto vnímání. Přestože lobbysté představující významnou část volebního obvodu se silnými zahraničními vazbami jsou již dlouho součástí legislativního procesu, povaha jejich vlivu, směr jejich úsilí a jejich složení se dramaticky změnily, což vytváří strukturální překážky pro zahraniční politiku USA. V minulosti etnické lobby spojené se zahraničními zájmy čerpaly svůj vliv z toho, o čem tvrdili, že jsou loajální a velké volební obvody. Ať už to byla irská nebo polská lobby, američtí politici, zejména prezidentští kandidáti, brali své pocity velmi vážně. Theodore Roosevelt za druhé světové války během choulostivých jednání se Stalinem o místě Polska v poválečné Evropě otevřeně vysvětlil svou neochotu oficiálně potvrdit ústupky, které ústně slíbil sovětskému diktátorovi, tím, že dotím by mohl v předvečer prezidentských voleb v roce 1944 popudit americké voliče polského původu. V poslední době se schopnost mobilizovat předem stanovené částky finančních prostředků na volby stala důležitějším důvodem vlivu lobbystů v zahraniční politice než jejich tvrzení o podpoře voličů. Důvodem je zvýšená závislost kongresmanů na značných výdajích s téměř nepřetržitými volbami. Vysoká cena televizní společnosti udělala z vybírání finančních prostředků v zamýšleném objemu na podporu kandidáta nebo naopak jeho kritiku nejdůležitější způsob, jak zvýšit vliv lobbystů. To vysvětluje rostoucí roli vlivné izraelské, kubánské, řecké, arménské a některých dalších lobby v Americe, které jsou velmi účinné při mobilizaci finanční podpory pro své konkrétní cíle. Vzhledem k tak zřejmé úspěšnosti lobbystických aktivit je jen otázkou času, kdy se v Americe objeví indická, čínská nebo ruská lobby, která má také značné prostředky na ovlivnění legislativní činnosti kongresu. Vzniká také mexická lobby, ale ta bude pravděpodobně uplatňovat vliv tradičním způsobem, počtem hlasů ve volbách. Ruský tisk například otevřeně hovoří o potenciálních zahraničně politických příležitostech ruské ropné lobby, která může najímat lobbystické společnosti, sponzorovat výzkumné instituce a podílet se na organizaci dalších forem činnosti za účelem prosazování ruských zájmů. Efektivita takového lobbingu se projevuje v rozšiřování legislativních aktivit kongresu, záměrně zaměřených na omezování výkonné složky vlády v otázkách zahraniční politiky.
První příklady se objevily v roce 1974 se zavedením zbrojního embarga na Turecko organizovaným řeckou lobby a dodatkem Jackson-Vanik, který zavedl omezení obchodu se Sovětským svazem, dokud nebudou přijata opatření umožňující nerušenou emigraci Židů z SR. V poslední době jsou právní předpisy tohoto druhu stále častější. Příklady za posledních 15 let zahrnují akty přijaté kongresem kubánskými, izraelskými, tchajvanskými a arménskými lobbysty. Kubánský zákon o demokracii 1992 a Helms-Burgonův zákon 1996. Iránsko-irácký zákon o nešíření jaderných zbraní 1992. Zákon o sankcích mezi Iránem a Libyí 1996. Zákon o odpovědnosti Syrin 2003 a palestinský zákon o boji proti terorismu 2006. Tchajvanský zákon o zvýšení bezpečnosti 2000 a dodatek 907 zákona o podpoře svobody, který se týká zejména Ázerbájdžánu. Křesťanská lobby byla aktivní při prosazování mezinárodního zákona o náboženské svobodě 1998. Tato fragmentace zahraniční politiky má negativní dopad na americké národní zájmy. Ve své nedávno vydané knize Potřebuje Amerika zahraniční politiku? Henry Kissinger napsal, že kvůli aktivitám domácích nátlakových skupin v Americe kongres nejen schvaluje zákony definující záležitosti taktiky zahraniční politiky, ale také se pokouší prostřednictvím souboru sankcí uvalit kodex chování na jiné země. Dopad těchto sankcí nyní pocítí desítky zemí. Kromě systematičtějšího procesu plánování a konzultací mezi výkonnou a zákonodárnou složkou vlády ohledně lobbingu by měly být přijaty přísnější zákony, které stanoví limity pro cizince sponzorující a financující zahraniční lobbysty působící v Americe. Kromě toho by samotní lobbysté měli podléhat větší kontrole a jejich finanční vlivy by měly podléhat podrobnějšímu finančnímu výkaznictví. Americký sociální model materiální shovívavost, přetrvávající společenské rozpaky a ignorace vnějšího světa mají kumulativní účinek na zvyšování obtíží, kterým americká demokracie čelí při vytváření globálně atraktivní platformy pro její efektivní globální vedení. Američané si musí uvědomit, že jejich spotřební normy se brzy dostanou do otevřeného konfliktu se stále netrpělivějšími rovnostářskými aspiracemi. Tak či onak, těžba přírodních zdrojů, nadměrná spotřeba energie, lhostejnost ke globální ekologii, stejně jako přemrštěná velikost bydlení pro bohaté lidi, závislost na sebeuspokojení a potěšení svědčí o lhostejnosti k deprivacím, které zažívá většina lidé světa. Zkuste si představit svět, ve kterém 2,5 miliardy Číňanů a Indů spotřebuje na hlavu tolik energie jako Američané. To je realita, kterou americká veřejnost teprve musí pochopit. Aby Amerika vedla, musí být nejen citlivá na globální realitu. Musí být také společensky atraktivní. To vyžaduje široký národní konsensus o hlavních nedostatcích amerického sociálního modelu. Když jsem asi před 10 lety psal Out of Control, vyjmenoval jsem 20 hlavních nedostatků, které brání Americe stát se příkladem atraktivním pro svět. Od té doby 9 ze 14 charakteristik, které lze kvantitativně měřit, vykazovalo regresivní trend 8, za posledních 15 let se tedy státní dluh USA zvýšil v absolutních hodnotách a jako procento HDP. Schodek zahraničního obchodu exponenciálně vzrostl. Čisté úspory výrazně poklesly jak v absolutním, tak v procentuálním vyjádření. Zvýšilo se procento lidí do 65 let bez životního pojištění. Zvýšil se podíl bohatých v příjmové struktuře. Civilní škody se téměř zdvojnásobily. Procento Afroameričanů žijících pod hranicí chudoby se zvýšilo, stejně jako procento Američanů, kteří se uchylují k užívání nelegálních drog. Příležitosti k sociálnímu vzestupu chudých se snížily. Během této doby se například výrazně zvýšila příjmová nerovnost. Nejvyšší příjmy dosáhly téměř obscénních úrovní, zatímco průměrné mzdy se téměř nezvýšily. Nezbytné sociální přehodnocení nelze provést rychle, protože zvyky a očekávání jsou hluboce zakořeněny. Lze ji však podpořit promyšlenou výchovou k občanství, která klade důraz na práci pro vyšší účel, než je práce pro sebe. Někdy se říká, že významným krokem v tomto směru by bylo zavedení povinné vojenské služby pro každou dospělou osobu po určitou dobu, což by mohlo vyžadovat příslušná legislativní rozhodnutí o povaze těchto povinností doma nebo v zahraničí. V současnosti je jedinou občanskou odpovědností všech Američanů platit daně s mezerami pro velké korporace a bohaté. Dokonce i účast na národní obraně, s výjimkou extrémních případů nouze, je dobrovolným aktem a finančně atraktivním pro méně privilegované.
období národní služby pro globální obecné dobro by pomohlo vštípit občanské vědomí, které je nezbytné, má-li Amerika poskytnout inteligentní a soucitné globální vedení. To by apelovalo na idealistické sklony mladých lidí a dalo jim to příležitost získat zkušenosti s prací pro větší, nezištnější účel a mohlo by to pomoci rozvinout veřejné porozumění dlouhodobým domácím nebo globálním rozhodnutím, které bude Amerika muset učinit. Vzhledem k tomu, že Amerika je skutečně demokratickou zemí, její schopnost prosazovat konstruktivní globální politiku musí nakonec spočívat na dobře informovaném veřejném mínění. Občané jediné globální země na světě, která se rozhoduje na základě vůle lidu, jsou však žalostně neznalí stavu světa. Drtivá většina Američanů ví jen málo o světové historii a geografii. Situaci nezlepšuje ani tisk, ani televize a vzdělávací systém je v těchto dvou oborech obzvlášť slabý. Pouze 1% amerických studentů studuje v zahraničí a většina z nich netuší, kde jsou jiné země. Studie National Geographic Society z roku 2002 zjistila, že 85% mladých Američanů nemůže na mapě najít Irák nebo Afghánistán, 60% nedokáže najít Velkou Británii a 29% nedokáže najít Tichý oceán. Navíc jen málo Američanů v současnosti studuje jazyky, které budou v budoucnu pravděpodobně mezinárodně důležité, jako je čínština nebo arabština. Veřejná nevědomost, snadno umocněná strachem, vytváří nehostinné prostředí pro jakoukoliv seriózní diskusi o tom, co Amerika potřebuje, aby hrála konstruktivní roli ve světě. V příštích letech bude muset prezident silně osobně ovlivňovat vzdělávání veřejnosti. Potřebuje mluvit častěji o globální odpovědnosti Ameriky a způsobem, který nezvyšuje obavy, ale směřuje pozornost k řešení problému. Možná by mohl pomoci každoroční projev prezidenta o stavu světa upoutávající veřejné komentáře, úvodníky a, doufejme, větší pochopení toho, že nejen Amerika ovlivňuje svět, ale i svět. Amerika způsoby, které byly donedávna nepředstavitelné. Globální politické probuzení nejtěžším, ale historicky nejdůležitějším úkolem, před kterým Amerika stojí, je zprostředkovat celému světu myšlenku, která definuje podstatu moderní doby. Amerika to udělala již dvakrát v historii své existence s obecně pozitivními výsledky. V roce 1776 Amerika definovala význam svobody pro svět, který o ni teprve začínal usilovat. Amerika se ve 20. století stala hlavním obráncem demokracie proti totalitě. V dnešním neklidném světě se Amerika potřebuje ztotožnit s hledáním univerzální lidské důstojnosti, která stělesňuje svobodu a demokracii, ale zároveň respektuje kulturní rozmanitost a uznává, že je třeba řešit existující sociální nespravedlnosti. Univerzální touha po lidské důstojnosti je jádrem samotného fenoménu globálního politického probuzení. Jak jsem již dříve diskutoval, the American interest, toto probuzení je společensky silné, politicky radikalizující a geograficky univerzální. Zatímco jeho globální dosah představuje nový okamžik, příběh samotného probuzení začal francouzskou revolucí v roce 1789, která nejprve ve Francii a poté v celé Evropě rozpoutala nakažlivý populistický aktivismus nebývalé intenzity a společenského rozsahu. Růst masového politického vědomí byl stimulován šířením gramotnosti a návyku číst, zejména populárních brožur, zemi vzrušovala populistická shromáždění, manifesty s plamenou rétorikou na náměstích a v centrech měst, v četných politických klubech a dokonce i vzdálené vesnice. Tato exploze aktivity zahrnovala nejen novou buržoazii a nové nižší městské vrstvy, sans culottes, ale také rolníky, duchovenstvo a aristokraty. Během následujících staletí se politické probuzení šířilo postupně, ale neúprosně. Liberální revoluce roku 1848 v Evropě a širší nacionalistická hnutí konce 19. a počátku 20. století odrážely nové populistické vášně a rostoucí lidové nepokoje. Stejné politické probuzení vedlo k desítky let trvající občanské válce v Číně, včetně povstání boxerů na počátku 20. století, které vyvolalo nacionalistickou revoluci, která vyvrcholila vítězstvím komunistů v polovině století. Antikoloniální nálady elektrizovaly Indii, kde taktiky občanské neposlušnosti účinně odzbrojil imperiální vládu. Po druhé světové válce ukončili antikoloniální politické nepokoje zbytky evropských impérií všude. V 21. století je populace velké části rozvojového světa ve stavu politických nepokojů. Je to důsledek bezprecedentního uvědomění si sociální nespravedlnosti obyvatelstva, jeho rozhořčení nad deprivacemi, kterým bylo vystaveno, a přehlížení důstojnosti jednotlivce.
téměř všude vytváří přístup k rádiu, televizi a internetu komunity nelibosti a závisti, které překračují národní hranice a zpochybňují stávající státy a globální hierarchii, v níž Amerika stále sedí na vrcholu. Pokusy o analýzu budoucnosti Číny či Indie musí brát v úvahu chování obyvatelstva, jehož sociální a politické aspirace již nejsou ovlivňovány pouze faktory výlučně lokálního původu. Totéž se děje na Blízkém východě, v jihovýchodní Asii a severní Africe a také mezi indiánskou populací Latinské Ameriky, jejíž nálady se stále více stávají reakcí na to, co vnímají jako nepřátelský postoj vůči nim z vnějšího světa. Mnozí z těch, kteří jsou nespokojeni se status quo, mají tendenci se sjednocovat proti těm, které vnímají jako zájemce o jeho zachování. Mládež ve třetím světě je obzvláště zranitelná. Demografický výbuch, ke kterému došlo ve věkové skupině do 25 let, vytvořil obrovskou masu lidí obviněných z netrpělivosti. Revoluční zaměření této skupiny se rodí mezi miliony studentů soustředěných na univerzitách v rozvojových zemích, často velmi pochybné intelektuální úrovně. Poloorganizovaní do velkých skupin a komunikující přes internet jsou připraveni nejen zopakovat to, co se stalo před několika lety v Mexico City a na náměstí Nebeského klidu, ale také jít mnohem dál. Potenciální revolucionáři představují ekvivalent militantního proletariátu 19 a 20 století. Abych to shrnul, politické probuzení je nyní globální ve své geografii, vše zahrnující ve své sociální struktuře, pouze odlehlé rolnické komunity stále zůstávají politicky pasivní, nápadně mladé ve svém věkovém složení a proto vnímavé k politickým výzvám přicházejícím z nadnárodních zdrojů, ke kombinovaným účinkům gramotnosti a masové komunikace. V důsledku toho mohou být moderní populistické politické vášně rozdmíchány a nasměrovány k i vzdáleným cílům, a to navzdory absenci takové jednotící doktríny, jakou je marxismus. Pouze ztotožněním se s myšlenkou univerzálního smyslu pro lidskou důstojnost, s jejím základním principem respektování kulturní rozmanitosti jejich projevů v politické, sociální a náboženské sféře, by Amerika byla schopna překonat riziko globálního politické probuzení obrátit proti tomu. Lidská důstojnost znamená svobodu a demokracii, ale jde ještě dál. Zahrnuje také sociální spravedlnost, rovnost pohlaví a především respekt ke kulturní a náboženské mozaice světa. To je další důvod, proč je ukvapená demokratizace vnucená zvenčí odsouzena k neúspěchu. Udržitelná liberální demokracie postupně roste a posiluje se zevnitř. Geopolitika globálního politického probuzení. Globální politické probuzení je historicky protiimperiální, politicky protizápadní a emocionálně stále více protiamerické. Ve svém vývoji způsobuje posun těžiště globální gravitace. A to zase mění umístění center moci v globálním měřítku a má vážný dopad na roli Ameriky ve světě. Hlavním geopolitickým efektem globálního politického probuzení je konec imperiální éry. Impéria existovala v průběhu historie a v poslední době byla americká dominance často vykreslována jako nové globální impérium. Ve skutečnosti se jedná spíše o zneužití tohoto konceptu, což naznačuje kontinuitu kvalit předchozího imperiálního systému. Ale některé podobnosti jsou nepopiratelné a to dělá z Ameriky terč antiimperialistických nálad. Imperiální stabilita historicky závisela na umění moci, vysoké vojenské organizaci a hlavně politické pasivitě ze strany utlačovaných národů vůči jejich méně početným, ale aktivnějším zotročovatelům. Britové svého času kontrolovali Indii pouze se 4000 vládních úředníků a policií. Impéria se zpočátku vyvíjela prostřednictvím územní expanze do souvislých území, což je metoda, kterou nedávno používala ruská a poté sovětská říše. Pozdější západoevropské říše vznikaly především využíváním svých vynikajících námořních schopností v zájmu obchodu a potřeby cenných surovin. Moderní imperialismus je tedy převážně západního původu. Tento vývoj dosáhl svého vrcholu koncem 19. století a po celé 20. století byl na ústupu. Přestože bezprostředními příčinami úpadku impéria byly dvě světové války, rozhodující význam mělo politické probuzení utlačovaných národů. Nacionalistická agitace, rostoucí touha po politické nezávislosti a vědomí sociálního znevýhodnění, které bylo zesíleno cizí nadvládou, který ponižoval důstojnost jednotlivce. Protiimperiální a protikoloniální hnutí tak byla způsobena intenzitou politických vášní. Níže uvedená tabulka poskytuje představu o tom, jak dramaticky se snížila očekávaná délka života nedávných impérií. A také naznačuje, že v moderní době je mezinárodní vliv pravděpodobně příliš nákladný a může se nakonec ukázat jako kontraproduktivní, pokud to ostatní považují za návrat k imperiální dominanci.
To je důležité ponaučení pro zemi, která v současnosti dominuje světu. Jediný skutečný způsob, jak uplatňovat vůdcovství, není přímé, ale nepřímé, flexibilní a koordinované řízení. Americký model není ani římské, ani britské impérium. Možná se Číňané v budoucnu mohou naučit užitečnější lekci ze své imperiální minulosti tím, že budou studovat, jak by mohl fungovat systém diferenciálního tributu. Kombinované účinky globálního politického probuzení a moderní technologie zrychlují politickou dynamiku. To, co kdysi trvalo staletí, nyní trvá jen desetiletí, a to, co trvalo desetiletí, se nyní děje za jeden rok. Od nynějška bude nadvláda jakékoliv moci podléhat stále většímu tlaku, nutnosti přizpůsobit se, změnit a nakonec zrušit. Dynamika populisticko-politického probuzení, která dříve zahrnovala pasivní většinu lidstva na jakémkoliv kontinentu, naznačuje nejen to, že doba tradičních impérií je již za námi, ale také to, že despotická globální dominance kteréhokoliv státu je historicky krátká, žil. Globální systémová nestabilita v mnoha částech světa může navíc vzniknout ze sporů o stávající národní hranice. Státní hranice, zejména v Asii a Africe, často představují imperiální dědictví a neshodují se s etnickými nebo jazykovými hranicemi. Tyto hranice se stávají nejistými tváří v tvář rostoucímu politickému vědomí, které vede k asertivnějším územním nárokům. Z dlouhodobého hlediska je vzhledem k výrazným demografickým rozdílům na Dálném východě neudržitelná i čínsko-ruská hranice. Z velké části protizápadní povaha populistického aktivismu nemá mnoho společného s ideologickými nebo náboženskými sklony, ale spíše s historickou zkušeností. Západní, neboli evropská, dominance je součástí živé paměti stovek milionů Asiatů a Afričanů a částečně Latinské Ameriky, ačkoliv v tomto případě bod nespokojenosti směřuje ke Spojeným státům. Taková paměť může být nepřesná, dokonce fakticky nesprávná, ale je součástí historické zkušenosti, která určuje politický obsah nového sebeuvědomění. Ve většině států je národní identita a národní emancipace spojena s koncem cizí imperiální nadvlády a konec je často vykreslován jako hrdinský epos o nezištné oběti. Je tomu tak nejen v tak velkých a sebeprosazujících se zemích, jako je Indie nebo Čína, ale i v zemích, jako je Kongo nebo řekněme Haiti. Antizápadní postoj je tedy více než jen populistický postoj. Je nedílnou součástí posunů v globální demografické, ekonomické a politické rovnováze. Nezápadní populace již daleko převyšuje euroatlantickou populaci, do roku 2020 bude populace Evropy a Severní Ameriky pravděpodobně tvořit pouze 15% světové populace. Politicky aktivovaná část nezápadního obyvatelstva však významně ovlivňuje přerozdělování moci, které se odehrává ve světě. Rozhořčení, emoce a touha prosadit postavení miliard lidí se staly kvalitativně novými mocenskými faktory. Pokles imperiální dlouhověkosti jsou poskytovány údaje o délce existence hlavních impérií, definovaných jako institucionalizované systémy řízení mnohojazyčných a multietnických komunit správci schopnými asimilovat a prakticky realizovat písemné pokyny vycházející z centra. Tabulka nezahrnuje krátkodobé císařské formace, které vznikly v důsledku dobývání a existovaly pouze za života dobyvatele. Začátek říše se shoduje s příchodem prvního zákona o řízení cizích populací a konec se shoduje se ztrátou většiny cizích majetků. Připravili Thomas Williams a Brett Atkins nejpřesvědčivějším důkazem této změny je zvýšená ekonomická síla asijských států. Ať už jsou skutečné vyhlídky Číny, Japonska, Indie a Jižní Koreje, stejně jako Indonésie, Pákistánu a Iránu jakékoliv, většina z těchto zemí se brzy připojí k evropským zemím jako nejdynamičtější a nejrozšířenější ekonomiky. Patří mezi ně Brazílie a Mexiko a možná i některé další neasijské státy a není divu, že západem kontrolované globální finanční instituce, jako je Světová banka, MMF a FATF, začínají být pod stále větším tlakem, aby přehodnotili stávající pravidla rozhodování organizací. Zdá se, že východní Asie bude dalším regionem, který bude definovat své ekonomické a politické zájmy na nadnárodním základě, buď s Čínou v čele východoasijské komunity a určitou marginalizací Japonska, nebo, méně pravděpodobné, s Čínou a Japonskem, pokud podaří vytvořit nějakou formu partnerství. Japonci ve snaze oslabit obrovskou dominanci Číny prosazují možnost členství ve vznikajícím asijském společenství Spojených států a Austrálie. Ale i zúžená verze takové konfigurace by představovala velkou změnu ve světovém dění a výrazně snížit tradiční euroatlantickou dominanci.
V podstatě se objevuje trifecta, která se skládá ze Spojených států, Evropské unie a Východní Asie, přičemž Indie, Rusko, Brazílie a možná Japonsko se rozhodly jednat jako státy, které mění pozice podle svých národních zájmů. Přetrvávající pocit znevýhodnění Ruska kvůli zvláštnímu postavení Ameriky svádí Moskvu, aby se spojila s rostoucími americkými rivaly. Globální populace 2005 připravil Brett Atkins je možné, že v určitém okamžiku budeme čelit jasněji proti americké koalici v čele s Čínou ve východní Asii a Indií a Ruskem v Eurasii. Pak může být zapojen Irán. I když se to vše nyní může zdát velmi vzdálené, stojí za to připomenout, že po prvním summitu Číny, Indie a Ruska v Petrohradě v létě 2006 někteří čínští zahraniční odborníci nostalgicky vzpomínali, že Lenin kdysi obhajoval protizápadní aliance těchto tří zemí. Poukázali na to, že taková aliance by pokryla 40% obyvatel země, 44% jejího území a 22% HDP. Globální vojenské výdaje 2005 v dnešním stále složitějším globálním kontextu hodně záleží na tom, zda Amerika dokáže obnovit určitou míru vzájemné důvěry ve své vztahy s islámským světem. Dlouhotrvající nečinnost vytvoří pro Čínu příležitosti ke zvýšení její role nejen vůči Indonésii a Pákistánu, ale také vůči Iránu a státům Perského zálivu. Globální HDP 2005 připravil Brett Atkins. Pokud se bude pozice Ameriky v regionu nadále zhoršovat, čínská politická přítomnost zde bude vřele vítána. To by výrazně zvýšilo globální vliv Číny a mohlo by to svádět některé evropské země k přesvědčení, že posílení zvláštních vztahů s pulzující východoasijskou komunitou je v dlouhodobém zájmu Evropské unie. Se současným rostoucím globálním dluhem Ameriky nyní si půjčuje přibližně 80% světových úspor a obrovskými obchodními deficity by finanční krize velkého rozsahu, zejména v emocionálně nabité atmosféře pronikající protiamerickým sentimentem, mohla mít pro společnost strašlivé následky. Americký blahobyt a bezpečnost. Euro se stává vážným soupeřem dolaru a hovoří se o asijském rivalovi jak pro euro, tak pro dolar. Nepřátelská Asie a sebestředná Evropa mohou být v určité chvíli méně ochotné pokračovat ve financování amerického dluhu. To má pro Spojené státy několik důsledků. Za prvé, pro Ameriku je důležité zachovat a posílit své zvláštní transatlantické vazby. Spojené státy potřebují politicky angažovanou Evropu jako globálního partnera. Pokud však Amerika potřebuje evropskou pomoc při vytváření globálně odpovědných politik, pak Evropa potřebuje Ameriku ještě více. V opačném případě může upadnout do sebestředného a rozdělujícího nacionalismu a vyhnout se řešení velkých globálních výzev. Pokud jsou Turecko a Ukrajina přesvědčeny, že cesta do Evropy je pro ně uzavřena, pak se Turecko může ocitnout na turbulentním a sektářském Blízkém východě a Ukrajina díky své zranitelnosti probudí stále přetrvávající imperiální ambice Ruska. Ale vzhledem k tomu, že nové globální politické skutečnosti ukazují na úpadek tradiční západní dominance, musí se Atlantické společenství co nejvíce otevřít účasti úspěšných nezápadních států. V první řadě to vyžaduje seriózní úsilí zaměřené na přilákání Japonska a jejich rozšíření i Jižní Koreje k účasti na nejdůležitějších transatlantických konzultacích. Měl by také zahrnovat zvláštní roli Japonska v bezpečnostním plánování rozšířeného NATO a také jeho dobrovolnou účast v některých misích NATO. Stručně řečeno, selektivním zapojením nejvyspělejších a demokratických mimoevropských států do užší spolupráce v globálních otázkách může dominantní centrum omezení, bohatství a demokracie nadále uplatňovat svůj konstruktivní mezinárodní vliv. Je téměř jisté, že Japonsko se brzy vymaní ze svého pacifistického státu, což byla pochopitelná reakce na hrůzy Hirošimy a Nagasaki, následně zakotvené v jeho americké ústavě a přejde k bezpečnostnímu systému, který více spoléhá na vlastní schopnosti. Japonsko se takovým krokem nevyhnutelně stane významnou vojenskou mocností. Jeho účast v aktivitách NATO a některých mírových misích by pro Čínu představovala méně nepřátelskou výzvu než Japonsko, které je v Pekingu vnímáno jako rozšíření americké vojenské přítomnosti na Dálném východě nebo jako země, která si buduje vlastní vojenskou sílu. Amerika se také zajímá o čínsko-japonské usmíření, protože to pomůže začlenit Čínu do širšího globálního bezpečnostního systému a sníží vyhlídky na potenciálně nebezpečnou čínsko-japonskou rivalitu. I když je těsné spojení Japonska se Západem v americkém zájmu, neznamená to, že nepřátelství mezi Japonskem a Čínou prospívá Americe nebo východní Asii. Naopak je nepravděpodobné, že by čínsko-japonské usmíření vedlo k tomu, že by se Japonsko stalo pro východoasijským společenstvím, kterému na jeho pevnině dominuje Čína a z něhož by byla Amerika stále více vysídlována.
kontakt s Čínou, spojenectví s Japonskem a stabilní čínsko-japonské urovnání tedy spolu souvisí. Číňané jsou trpěliví a vypočítaví. To dává Americe a Japonsku, stejně jako rozšiřující se atlantické komunitě, čas přimět Čínu ke společné odpovědnosti za globální vedení. V nadcházejících letech se Čína stane buď klíčovým hráčem ve spravedlivějším globálním systému, nebo hlavní hrozbou pro stabilitu tohoto systému kvůli vnitřní krizi nebo nějaké vnější výzvě. Na základě toho, Spojené státy by měly podporovat rostoucí účast Číny v různých mezinárodních institucích a podnicích. Je na čase přiznat, že setkání světových lídrů G8 se stalo anachronismem. Na rozdíl od tvrzení členství neznamená, že jeho země jsou ekonomicky vyspělé a skutečné demokracie. Rusko nesplňuje žádné z těchto kritérií a absence Číny, stejně jako Indie, Brazílie, Indonésie a Jižní Afriky ukazuje, že G8 se stala reliktem minulosti a musí ustoupit novým strukturám. Nový každoroční poradní summit by měl shromáždit klíčové politické a ekonomické síly k tolik potřebnému dialogu o globálních podmínkách a trendech. Vzhledem k nepřítomnosti Číny v G8 by Spojené státy měly s Čínou zejména konzultovat členství a programy týkající se kritických otázek. Reprezentativnější orgán, i když neformální nebo součást systému OSN, by mohl způsoby, které by více odpovídaly duchu doby, řešit otázky, jako je spravedlnost při nešíření jaderných zbraní, sdílení zátěže při zmírňování celosvětové chudoby, nebo společná potřeba jak bohatých, tak chudých zemí řešit globální oteplování. Dnes se diskuse o těchto otázkách v G8 vedou v podmínkách, které jsou již historicky zastaralé. Nicméně i s touto novou organizací je stále na Americe, aby vedla cestu ke společnému cíli v turbulentním světě. Amerika je a ještě nějakou dobu zůstane jedinou mocností, která má dostatečný potenciál zajistit, aby se globální společenství vyvíjelo správným směrem. Jeho schopnost vytvářet ega však může vyžadovat určitý druh národního zjevení, které by bylo možná nejlépe vyjádřit, možná s rizikem určité nadsázky, dvěma notoricky známými termíny. Kulturní revoluce a změna režimu. To, že Amerika i americká politika potřebují obnovu, vyplývá z toho, že americký lid chápe revoluční dopad politicky aktivnějšího lidstva. Základní požadavky na globální vedení jsou dnes velmi odlišné od požadavků během britského impéria. Vojenská síla, dokonce podporovaná ekonomickou silou a sofistikovanou strategií nejvyšší elity, již nestačí k zajištění imperiální dominance. V minulosti síla kontroly převyšovala sílu ničení. Ovládnout milion lidí vyžadovalo méně úsilí a nákladů než zabít milion lidí. Dnes je to naopak. Síla ničení převyšuje sílu řízení. A prostředky ničení se stávají dostupnějšími pro větší množství aktérů, jak států, tak politických hnutí. Výsledkem je, že zatímco bezpečnost pro pár lidí, zejména pro Ameriku, je absolutní, bezpečnost pro všechny se stává pouze relativní, kolektivní zranitelností upřednostňující intelektuální kvality chytrého, kolaborativního vedení podporovaného tím, co je považováno za legitimní moc. Globální vůdcovství nyní musí doprovázet společenské vědomí, ochota ke kompromisu ve vlastní suverenitě, kulturní přitažlivost, kterou nelze redukovat na hedonistický obsah a skutečný respekt k rozmanitosti lidských tradic a hodnot. S příchodem globální éry nemá dominantní moc na výběr, než provádět zahraniční politiku, která je skutečně globalistická svým duchem, obsahem a rozsahem. Nic nemůže být pro Ameriku a v konečném důsledku pro svět horší než pro americkou politiku v poimperiální éry být vnímány jako troufalé imperiální, uvízlé v koloniální minulosti navzdory příchodu postkoloniálních časů, sobecky lhostejné v podmínkách bezprecedentní globální vzájemné závislosti a sebevědomé ve vlastní kulturní hodnotu v nábožensky rozděleném světě. Krize americké velmoci by se pak stala smrtelnou. Po roce 2008 musí být druhá šance Ameriky realizována úspěšněji než ta první, protože žádná třetí šance nebude. Amerika naléhavě potřebuje vytvořit zahraniční politiku, která bude skutečně reagovat na svět po studené válce. Může tak učinit za předpokladu, že příští americký prezident, který si uvědomí, že síla velmoci se zmenšuje, když přestane sloužit myšlence, hmatatelně spojí americkou sílu s aspiracemi politicky probuzeného lidstva. Poděkování autoři tradičně vyjadřují vděčnost za pomoc, která jim byla poskytnuta při psaní jejich knih. Dělám to s radostí a věřím, že stručnost není neúctou k tradici. Takže budu stručný. Poslední čtvrt století bylo mým intelektuálním domovem Centrum strategických a mezinárodních studií, CSIS. Jeho duch bipartismu a kreativní integrace strategie, diplomacie a ekonomie, stejně jako jeho jedinečná kombinace akademismu a praktického zapojení do klíčových politických otázek, mi velmi prospěly.
Více než 10 let jsem předsedal dvouměsíčním obědům, na kterých jsem diskutoval o aktuálních problémech na Institutu zahraniční politiky na School of Advanced International Studies na Johns Hopkins University. Rozmanité složení těchto obědů poskytlo ideální prostředí pro hloubkové hodnocení nejdůležitějších aktuálních problémů, kterým Amerika čelí. Sandace Veslingová, moje speciální asistentka pro CSMR, byla výjimečně výkonná a vytvořila spolehlivou, ale pohodlnou rutinu pro mé různé odpovědnosti, což mi umožnilo soustředit se na psaní této knihy. Thomas Williams, můj výzkumný asistent během psaní této knihy, a Brett Atkins, jeho nástupce v závěrečných fázích přípravy na vydání, poskytli v tomto úsilí tolik potřebnou pomoc. Tom poskytl pečlivě podrobný materiál, podle kterého jsem knihu dokončil, a také navrhl řadu dalších důležitých oblastí výzkumu. Brett navrhl většinu diagramů a stejně jako Tom pečlivě četl mé počáteční náčrty. Doufám, že oba v příštích letech udělají velké věci. William Frucht, můj editor, vylepšil mé rukopisy, aniž by je přepisoval, zdůrazňoval můj důraz a povzbuzoval nové směry bádání, a to vše s respektem k mým původním záměrům. Je to bezvadný redaktor. A konečně, moje žena byla trpělivá a povzbuzující. Zbigniew Brzezinski, ještě jedna šance, tři prezidenty a krize americké supervelmoci, editor N. E. Rybalkin, designu od umělce a IU. Nikulin, umělecký redaktor v P. Grigoriev, technický redaktor z D. Guseva, korektor K. S. Chybrinova, počítačová úprava E. a Nadina, publikováno 5. srpna 2010. Formát 60x90, offsetový papír. Typ písma Petersburg. Offsetový tisk. Podmiňovací způsob Troubal, 12.0, et č. 10.2010, náklad 3000 výtisků, cena dohodou, objednávka č. 1891, nakladatelství Mezinárodní vztahy 129090, Moskva, 1. Trojický per, 12, budova 5 tel, 662-71-34, 662-45-28, dvojité v Interrailru. http://www.interrailru email info interrailru mail to info interrailru vytištěno z původního layoutu nakladatelství International Relations Voiced Printing House, novosti 105005, Moskva, ST. Friedrich Engels, 46 tel 265-54-07. Děkujeme, že jste si stáhli knihu z bezplatné elektronické knihovny Royal Libru. http Royal Libru, napište recenzi na knihu. HTTP Royal Libru Comment Gezinski Zbigniew S.H. Odins Hans III Prezidenta i Krizis amerikanskoj Sverhderga vyhtml všechny knihy od autora. HTTP Royal Libru Autor Gezinski Zbigniew vyhtml poznámky 1. To, že Clintona tato záležitost znepokojovala a obával se o výsledek případu, se odráželo v naléhání, s nímž se snažil o tom konzultovat i lidi zvenčí. Po návratu do Spojených států po cestě do Číny jsem byl na pláži na Havaji, kam mě povolil prezident, který chtěl slyšet můj názor na to, zda by bylo vhodné uvalit cílené sankce například na průmyslová odvětví ovládaná ze strany čínské armády. Newt Gingrich, vůdce republikánské strany, který se po vítězství v kongresových volbách v roce 1994 stal předsedou sněmovny, zaútočil na prezidenta Clintona. CCA, VIT. 3. Globalomania je termín, který vytvořil americký politický ekonom Michael Vesejh ve své knize vydané v roce 2005. Michael Vesejh, Globalonei. Unraveling the Myths of Globalization, Globalonia. Unraveling the Myths of Globalization, k označení vzdálené reality, rozměrná, masově tržní myšlenka globalizace. CCA, VIT. 4. Tak tomu muslimové říkají chrámová hora. CCA, VIT. 5. Výzvu podepsali Elliot Abrams, Richard L. Armitage, William J. Bennett, Jeffrey Bergner, John Bolton, Paula Dobrianská, Francis Fukuyama, Robert Kagan, Mike Halil z Bad Hall, William Crystal, Richard Perle, Peter W. Rodman, Donald Rumsfeld, William Schneider, Win Weber, Paul Wolfowitz, James Wolsey a Robert Zelang. 6. Americká a mezinárodní komunita se dozvěděla o faktech o mučení a zneužívání iráckých vězňů americkými vojáky ve věznici Abu Ghraib nedaleko Bagdádu. CCA, VIT. 7. Fight at Compli, francouzsky, hotová věc. 8. Za posledních 15 let se tedy státní dluh USA zvýšil v absolutních hodnotách i jako procento HDP. Schodek zahraničního obchodu exponenciálně vzrostl. Čisté úspory výrazně poklesly jak v absolutním, tak v procentuálním vyjádření. Zvýšilo se procento lidí do 65 let bez životního pojištění. Zvýšil se podíl bohatých v příjmové struktuře. Civilní škody se téměř zdvojnásobily.
Procento Afroameričanů žijících pod hranicí chudoby se zvýšilo, stejně jako procento Američanů, kteří se uchylují k užívání nelegálních drog. Možnosti sociálního vzestupu chudých se snížily.